Dobrý večer. Slyšíte mě vzadu? Slyšíte mě vzadu? Tak to je krásné. To snad poprvé tady v Pantu, po slyšení, ozvučení. Já vás všechny vítám ještě oficiálně na dalších dialozích v Ostravě s Pierrem Lachaisem. Děkuji za krásnou hojnou účast. Jsem moc ráda, že vás tady všichni vidím a že se naživo opět potkáváme. Jsou tady známé tváře, nové tváře. Otevírám tento prostor a budu se těšit na to, že dialogy proběhnou ve všech možných směrech, že všechno, co si sebou nesete, máte třeba i připraveno a chcete se zeptat, takže vypustíte a bude užito na tomto místě. A já mám teď takovou domluvu a premiéru, protože poprvé v Ostravě na dialozích se nachází pan Milan Buchta a ten mi říkal, že zhruba 5 minut si ukrojí z kraje a maximálně teda 8. A že mám tu možnost to stopovat a mám dokonce možnost to vstoupit a přerušit ho v tom styku s vámi. Takže já budu teď takový malý hlídač, předám slovo Milanovi a teď to tady celé rozčísne, jak už je zvykem na většině Pierrových besed, svým milým slovem. A ještě jednou přeju nám všem krásný večer. Dobrý večer, tak já budu mluvit na mikrofon nějak snesitelně, je to vzadu slyšet. Je to akorát, já si to tak nareguluju k týku se. Já teď mám takový nemilej úkol, jít se do krátkého času se třema věcma, takže já rovnou začnu. Začneme 3 minutami ticha. Možná by to bylo úplně nejlepší. A já ty 3 minuty ticha naplním takovou první úvahou. Vezmu rovnou do ruky CDčko, protože to CDčko je úplně nejčerstvější. Vydal ho vlastně Pierre proto, že se pořád lidi ptali, co to vydáváte za CDčka, proč tam nejsou písně 4 dohod. A takže tady se to konečně po asi 8 letech splnilo a bylo dobře, že to takhle dozrálo, protože ta nálož, co tam je, je nádherně zmixovaná a je to konečně taková ta pohoda, která se dá na těch 4 dohodách nabrat, když tam sedíte, protože Pierre to tam vlastně podtrhává 4 písněma a jedna z těch píseň je v naší rodině to klapy, je tady nadepsaná. Což by mě zajímalo, která to je teda. Ještě Jarda mu tam do toho rozpívává potom, že v naší rodině máme chytrýho tátu a chudáka mama, která to asi všechno musí odřít. Je tam pro mě srdeční písnička, je tam ten poutník, tulák mezi světy, nádherná písnička. A musím teda říct, že tak jak i Pierre hraje, tak se mi to postupem času opravdu už stalo takovou jako písničkou, kterou když slyším, tak už se jenom vezu. Už je to taková nádherná vlna, která mnou projde a je to něco nádherného. Všichni lidi jsou moc prýma, programy nemožné je možné, čekáme na změnu, úžasná věc. To vlastně čekáme podvědomě všichni, akorát si to většina lidí nechce přiznat asi. Je tady někdo, kdo nečeká na změnu? No, vidíte. Takže to ne, to je moc intimní. Jestli někdo čeká na změnu, to nepřiznají lidi, že? Dělej vše, jak umíš nejlépe, ale nejlépe. Je to vlastně takový souhrn všeho, co vypadlo postupně z těch 4 dohod, co je provázelo. A je to něco tak krásně melodického, že to ostře kontrastuje s tím, co normálně Pierre dělá. Protože normálně Pierre dělá takovou tu psychedelickou muziku, schválně to takhle zveličuju, která je ze začátku těžce poslouchatelná pro většinu lidí, protože čekají holky z naší školky nebo něco takového. A v té jeho písničce je mnohem, v těch jeho skladbách je mnohem víc harmonie a skrytých, takových skrytých vlnek, které se pospojují člověku až časem, až nechá tu hudbu prostoupit do sebe. To znamená, tahleta je opravdu, pokud byste se zeptali, který CDčko, kterým začít u Pierra, pokud byste náhodou měli chuť kupovat ty placičky plastové, které jsou vlastně naprostým přežitkem a relikví, tak je to právě tady tahleta dohodový CDčko,
a mě samotného hrozně baví ho brát do ruky a strčit si ho do toho auta a přehrávat si ho tam. Takže pokud někdo je ještě takovej ten... Ano, auto nám pomalu přestává žrát naftu. Pokud hraje tahleta hudba, snižuje se postupně spotřeba. Auto se naladí stejně jako my a už to fakt jde asi jenom z té naší energie. Je to v pořádku takhle? Jo. Takže, ale je možný, že u vašeho auta se to nemusí vždycky podařit, záleží na tom, co vy tam do toho vložíte. Co když jezdí na benzín? No, s benzínem nemáme zkušenosti, no. Já bych tady chtěl jenom říct, že to, co vy, pro co si chodíte na přednášky, tak to je jako když přijdete k panu doktoru a on vám dá na lžičce medicínu, vy to spolknete, tak jsem to já viděl v jednom snu. A pak jdete domů a tak si to lidi vymlaskávají a ještě 14 dní vzpomínají na to, jaký to bylo, ale už se k tomu nedokážu moc vrátit potom, protože tu medicínu podává pan doktor vždycky tak nějak jako po troškách. A pak jsem si uvědomil, že ta medicína je díky tomu, že je taky spisovatel, nejenom takový ten kecálista pódiovej, takže v prvé řadě je spisovatel, který tohle to, co má v té hlavě, co se mu tam rojí, tak dává na papír a dává to teda neuvěřitelně čistě, monstrózně, úplně to tam teče samo. Až tak, že si myslím, že když já se začítám do těch knížek, takže tam často pěkně odběhnu do mýho příběhu, oči čtou dál, ale já si žiju svoje věci, vrátím se k tomu, uvědomím si spoustu věcí a dneska právě jsem zažil v sauně potom s tou červenou knihou něco, to k tomu vám něco řeknu. Takže já jenom tak úplně letmo připomenu, že cesta je novela a pokud někdo se bojí něco číst, že je to těžký odpěr, což je, a na druhou stranu je to neuvěřitelně lehký, pokud to přijmete, že to, co čtete, se fakt musí číst, že to nejsou omalovánky, tak pak to něco může udělat. Ještě pořád tam slyšet zadu? No je tam takový hluk hrozný. Takže ta cesta je novela, kterou podle mých zkušeností z toho a ohlasu lidí čtou už kluci ne, teda mladý, ale holky, mladý holky, už od 13 let jsem slyšel. Moje holka to taky četla, moje dcera. Takže nebát se to otevřít, je to opravdu čtivá, nádherná věc, taková, řekl bych, příběh. Je to vlastně čistý příběh a mezi tím na vás budou vyskakovat věci, až se budete divit. Pokud to začnete číst, to je můj názor a spoustě lidí bych to moc přál. Opomíjená kniha, kterou tady speciálně budu vyzběhovat, a Vladěnka nám říkala, že by ráda se o tom zmínila, protože ona je jedna z mála žen, která si troufla na psychologii souhlasu. Asi jí to lákalo, bavilo, asi o tom ví hodně, protože na to bude chtít navázat, takže do toho může normálně vstupovat, když budu říkat nějaké blbosti. Ta psychologie souhlasu mě ze začátku připadala neuvěřitelně tajemná, zároveň složitá a zároveň kousku jsem rovnou rozuměl. Pak teprve časem jsem si je začal spojovat a je to materiál na dlouhou dobu. Pro mě. Takže je to taková učebnice, která se neodkládá. A dneska jsem v sauně, jsem si to otevřel. Je to prosím vás kniha, která jde vzít i do sauny, nejenom do vany. Dneska jsem nemohl jít do vany, i když vlastně byli jsme, že? To, ale to byla taková ta bublinková, taková ta veřejná. Takže žádná taková nějaká, to je velký ponor, to nebyl. A tam jsem si postupně dočetl takovému místu, který se jmenuje Odchylka, odštěpení a rozštěpení. A řekl jsem si, že nebudu moc číst knížek, ale tenhle ten malinký kousíček bych si dovolil. Jenom naznačím, je to jedna z malinkých jedna z mnoha kapitol. A Pierre píše, že psychopatologii je znám stav určitého odchýlení od přirozené duševní rovnováhy, který se projevuje jako neuróza. Je to podle mě stav, který zažívá každý, ať už v mládí nebo v dospívání, možná v dospělosti, kdy nás něco rozhodí. Tak si to vysvětluji já. Já to takhle vnímám. Pokud takové odchýlení není včas reflektováno a nepodniknou se kroky vedoucí k jeho eliminaci, nebo snad dokonce k úplnému obnovení rovnovážného stavu,
mění se odchylka v odštěpení. To se nám stalo všem, prosím vás, jinak bychom tady neseděli. To si já myslím. Každý nějakým způsobem někam se odchýlil. Ze začátku to nevypadá dramaticky, ale začne se to projevovat ve vztazích, začne se to projevovat tak, že si člověk pořád něco namlouvá, až onemocní, pak hledá. A místo, aby začal hledat počátek toho všeho, to rozštěpení, kde by se to mohlo slepit, a tím by začalo vlastně se dít to zázračné uzdravení, tak chce uzdravovat jenom tu nemoc. Tak to prosím vás už nejde. Já jsem zcela jasný sen, kdy tady na tu planetu zahalila už jenom modrá energie, přátelská, je to o komunikaci, je to o vyrovnávání energií, všechno s těma partnerama probereme a je to po problému, jako krokodýl dámý, že jo? Vykecat to v hospodě, všichni to proberou, problém je pryč. Mám teď kamaráda, který přivedl nedávno svoji partnerku s tím, že umírá, že má pár měsíců možná oboustranný nějaký nádor, rozlezlý v celém břiše, byli nešťastní. Tak dlouho jsme pokládali otázky, já jsem pokládal otázky, oni odpovídali. Ku podivu v tom otřesu začali odpovídat hodně, hodně pravdivě a začalo to najednou mít náboj něčeho, že já jsem spatřil, že pod tím nánosem těch masek, který celou dobu nosili a něco předstírali a říkali ne, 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 všechno je v pořádku, najednou se tam začali jevit jako lidi a jako někdo, kdo se chce dotknout toho života a že prostě začnou bojovat. A předtím je ani nenapadlo se bavit o těch věcech, které je trápí a které mezi nimi jsou. A úplně byli překvapeni, že si ani neřekli, kdo by tam chtěl jet, kdo co chce dělat, kdo má jaký přání, proč jsou spolu, proč už chtěli od sebe utéct a neřekli si to a tak dále a tak dále. Je to asi hodně a je to prostě okamžik pravdy a před tou se neschováme. Prosím vás, toto všechno mě napadá například, když jsem naladěný, když čtu tyhle ty knížky. Protože ten stav, při kterým to podle mě Pierre psal, je něco nenormálního. Ten člověk normální není. Z hlediska dnešní normálnosti, kdyby byl normální, tak tady nesedíte. Je to člověk, který se úplně nějakým způsobem vymknul té kontrole a někam si jede, fakt po svým. Zajímavý je, že spoustu lidí to zajímá. Zajímavý je, že jsme se dokonce dokázali takhle ve třech pěkně sladit už před tou přednáškou a řekli jsme si, že budeme přikládat ty společně ty polínka. 8 minut. Pořádku. Takže já jsem tady chtěl jenom říct jednu věc. Vzal jsem knížky po zkušenosti s tím, že si nedáte říct, ale upozorňuji na to, že jestli se nechcete setkat s tím, co vás bude potkávat, a to bude už jenom pravda, fakt pravda takhle do psychiku vám to bude, budete tam nacházet všechny ty věci v sobě, nebudete tomu chtít uvěřit a ono se to bude vyjadřovat pořád znovu, tak to nekupujte, proto to říkám. Bude to bolet, bude to složitý proces, není to tady proto, abyste to koupili, já to klidně odvezu, ale kdybyste přece jenom měli pocit, tak to tady je, no. Ale je to opravdu jenom materiál na přehlednění. Takže neodvažuju si ani říct, co všechno je v té psychologii souhlasu, protože já se do ní postupně nořím sám, ale je plný příběhů z Pierrova života, protože on má takový ten dar, neuvěřitelný dar. Když jsem chodil ještě na jeho přednášky, tak on vždycky chvilku mluví, zanoří to někam a pak řekne, abych to vysvětlil nebo odlehčil, tak dá nějaký příběh a tím to je protkaný. Takže ženy, kterých jsou jenom příběhovi, mě říkala paní, já čtu jenom příběhy, tak přeskočej ty věci okolo, budou čistě jenom příběhy. I to si myslím, že má smysl. Protože ty nedorozumění jsou každodenní. Já vám řeknu jeden vtip takový, ale on je opravdu úplně jednoduchý, takový krátký. Úplně krátký. O tom, jak i chlapi mezi sebou můžou mít fakt jako docela banální nedorozumění. Jak se ptá Karel Pepi nahoře o opatrovej španeláku, říká, hele, Pepo, já budu tapetovat a viděl jsem, že ty jsi tapetoval taky teďka nedávno. Kolik si kupoval rolí těch tapet na tady tohleto celý, jak jsi to tady tapetoval, já to budu dělat přesně tak, jak to děláš ty.
On říká, já jsem kupoval 18 rolí. Perfektní. Koupil 18 rolí, vytapetoval, šel za tím Pepou a říká, hele Pepo, če, já jsem to celý vytapetoval, já jsem to asi udělal blbě. Jak to je? Prosím tě, mě 14 rolí zbylo. A on mu říká, to souhlasí mě taky. Takže takhle snadno i chlapi, jo? Ani nemusíme chodit mezi ženy a muže. To by se mužům po přečtení psychologie souhlasu chtít nemělo. A to asi tak asi všechno, co hledně, jako. Je to v pořádku? Padne tři tam tak témata. Jo, přetáš to, ale decentně. Jo. No jo, tak to vystříhne. Tak to zapomeňte, ty poslední dvě minuty. Takže takhle. Takže já předám slovo Laděnce, kdybys měla chuť ještě se té psychologie ujmout, protože to je kniha, která si myslím, že je přesně pro ten dnešní, tu dnešní dobu. Já už si sedám, neboj se. Ty si zapomínáš stoupnout, já čekám pořád ještě. Mám takovou domů, takže, střídat, takže Laděnka, ne, já předám mikrofon. Já děkuju za pozornost, předávám Laděnce. Lidičky, já budu stručná a pomalá, byla jsem vyzvána, abych byla pomalá, to je velmi těžký úkol pro mě ve styku s lidmi. A co chci říct? Milan říkal, ať řekni, co v psychologii souhlasu, tuto knihu jsem četla 3 roky zpátky, 3 léta zpátky v Řecku. A já jsem člověk, který je fascinovaný tím, co jsem, co nejsem a tím rozpoznáváním, co můžu být, jak se vytvářím, jak se vytváří prožitky, které prožívám, blablabla. A tady tato kniha je celá o tom, pokud si dobře pamatuju. A mě, já jsem byla v té době, jsem byla doslova u vytržení, jestli se to dá nějak popsat, z někoho, kdo do velmi precizních detailů rozebírá z mnoha úhlů pohledu a prožitků tyto všechny možné stavy, které je možné zažívat se sebou sama. A tím jsem si prostě prošla z tohle knihy. Je to čtení náročné, takže jak je libo. Já bych byla velmi vděčná, kdybychom opravdu začali už tím, že vy a dotazy z vás, prostě, které budou stoupat, tak oslovili tady tohoto pána, za kterým jste, doufám, teda všichni přišli. A jelikož opět celá tato akce tady v Pantu dialogová věkla přeze mě, tak vím, že jste měli tendence oslovovat mě, abych předávala různé vzkazy, příběhy, dotazy Pierovi a já jsem to vyřešila, takže opravdu organizuji tato potkání. Nazvala jsem je dialogy právě v souladu tady s Pierem, aby z vás tady naživo prostě vycházely témata, které vás zrovna teď oslovují a abyste se naživo s Pierem, případně s námi, dobrali svých odpovědí, anebo třeba i něčeho úplně jiného, co ani neočekáváte. A dokonce jsem si dovolila po dlouhé době tady na těchto dialozích už tradičně se zamyslet nad tím, co by mě zajímalo. A ten úvodní prostě kopanec vyslat ze sebe. A jelikož se zabývám tím duševním životem nejenom čtením knih a nejenom čtením Pierových knih, ale prostě i mrvere, bych řekla, co jsem na život, tak jsem si říkala, že bych se Piera zeptala, moc ráda, co si myslí, že vlastně ten duševní život je a kde se odehrává. On se toho dotýká jakoby tak samo sebou různými svými debatami a proslovy. A mě by zajímalo, jaká je tvoje teď konkrétní, ani ne tak představa, ale zkušenost a vhled do té situace, co to ten duševní život vlastně je, kde to je, kde to opravdu je, že z toho vyplývá, řekla bych mnohé. O našich představách a zažitcích a o tom, co my si myslíme, že jsme a co to ten takzvaný duševní život, jo? Co to je za terén, co to máte za hřiště a kde to opravdu je. Mě by to teda zajímalo, jaký má Pier k tomu vhled do situace a opravdu předávám slovo vám a jemu. Vítejte. Tak dobrý večer, já doufám, že už slyšíte i mě. Pokusili jsme se tady to nějak nazvučit, protože minule, ani nevím, jestli minule tady taky, tak zezadu běžel takový kypil život, to je hezký, že tady jsme vlastně uprostřed takový sandwich.
z jedné strany kypí život, z druhé strany kypí život a tady by mohl kypět duševní život. Zjistíme, jestli to je to též, nebo jestli mezi tím nějaký rozdíl. První, co mě napadá, když padne otázka na to, co to vlastně může být duševní život, tak asi by stálo za to rozlišit, že jestliže se ptáme, co je duševní život, pak to znamená, že někde taky může být život, který není duševní. Buď je život prostě kompletně duševní, nebo je tady nějaká existence, která duševní není. Když už teda to člověka napadá, jaký by byl ten rozdíl. A mně se vlastně zdá, že nejpřesnější, a je to taky v jistém smyslu znepokojivý, je to zjištění, ke kterému někdo dojde a někdo třeba ne. Že duše je ta část člověka, ta část lidské bytosti, lidská bytost je dost strukturovaná. A zdaleka se náš život nevyčerpává jenom tím, že jsme tady v takovém vozíčku prostě cidé, vozíček. No, mě to připomnělo takový rozhovor, který jsem viděl v takovém docela podle mě neúplně špatným přiblížení Einsteinova života, kde Einstein mluví s nějakým úředníkem, což je famózní, taky musel mluvit s úředníkama, nezabýval se jenom jako E rovná se MC na druhou. A ten úředník mu najednou říká, počkejte, vy máte nějakou představu o Bohu? A Einstein říká, no tak ten svět je tak fascinující, že ho mohl stvořit jenom Bůh. Něco, co nás přesahuje. Ten úředník se na chvíli uklidnil a Einstein mu řekl, mým jediným úkolem je zjistit, jak to provedl. Tam už myslím, že člověk nachází pro sebe ten prostor, že jo, pro nějaký dialog. A řekněme, že duše je ta část lidské bytosti, která spočívá a existuje ve věčnosti. Nekonečně. To mohou pro někoho být abstraktní pojmy, pro racionalistu to může být důvod k tomu, aby žvanil, co to tak asi může být, ta věčnost. Nekonečno, ano, jistě nekonečno, to víte, že jo. A nebo skutečně zachytí dotyk duše a možná si reálně začne uvědomovat, že ano, my tady jsme v sendviči, tady z jedné strany auta, tramvaje, z druhé strany kávovar, ale je tu věčnost a je tu nekonečno. Je, jasně, že jo. Jasně, že to je nekonečné. Jeden můj klient mi právě, a hrozně mě to nadchlo, že opravovali Hubbleův teleskop. Něco na něm dělali. Tyhle ty, co tu duši neuznávají, to já mám rád. Kdyby uznávali duši, tak nebudou posílat Hubbleův teleskop. Že? Se tam naladějí prostě, poněvadž ta duše prostě, by jim to řekla sama, nemuseli by dělat takový složitý věci. Ne, oni vyrobějí Hubbleův teleskop, pošlou ho prostě do vesmíru. Aby jim potvrdil ty jejich představy o tom, jak teda je to tady všechno takový nějaký, taková náhoda divná. Hubbleův teleskop, teda oni potřebovali něco na něm opravit, několik dní na něm pracovali a aby na něm mohli pracovat, takhle z té země, tak ho jako potřebovali vypnout, to znamená, že, což je taky těžký, že jo, uvést Hubbleův teleskop do stavu meditace, aby nic nedělal, nikam nezaostřoval, nesnažil se nic jako uvidět. Tak ho namířili tam, kde podle nich jako už nic není. Jo? To je ta představa taková, že tady byl ten bod, že jo, z něj to potom začalo se všechno jako rozpínat, ale protože tam předtím nic nebylo, tak tam není nic ani teď, takže vlastně, když se dojde na ten okraj toho, kam se to rozpíná, tak tam dál už nic není, tak tam zamířili ten Hubbleův teleskop, aby se odpočinul, protože bude koukat do tmy, do toho nekonečna, nic tam není, on nebude na nic zaostřovat. A Hubbleův teleskop údajně, teda říkal mi to ten můj klient, třeba si to celý vymyslel, já nevím, ale ta představa se mi strašně líbí.
A už teleskop 3 dny opravdu nedělal nic. 8 dní. Vidíte, měl on to potvrzuje, takže už je druhý člověk, který to ví. 8 dní na Hubbleův teleskop začal zaostřovat, protože tam skrz tu 8denní díru, která nevím, kolik měla světelných let, něco upoutal jeho pozornost. Tak tam zaostřil a ukázalo se, že to, co si my myslíme, že je svět, a mezi tím je ta díra, tak po té díře jsou zase další, ty stejné úplně jakoby bubliny toho vesmíru a jejich tolik, že oni, myslím, jako o 2 řády museli navýšit to, co si mysleli, že jsou ty galaxie, kolik jich jako je, tak mysleli, že jich je 100 milionů, ale jenom prostě zjistili, že jich je, já nevím, x miliard, ještě víc bilionů. Prostě myslím si, že to je ten moment, ve kterém se ego, vědomí, vázaný právě na ten časoprostor, setkává s něčím, co by mu ta duše řekla i bez toho teleskopu. Prostě. Ona by ho taky informovala o tom, že tu je věčnost a že tu je nekonečná. A to je pro mě duševní život. Myslím si, že duševní život je ta část člověka, která nás spojuje s něčím, o čem naše smysly nevypovídají. Protože naše smysly nás upozorňují a ubezpečují o tom, že tady je cidé. Že nic jiného není. Jo? Jako je to odsud, odsud a takhle dlouho. Naštěstí nikdo neví, jak dlouho. Že jo? Ale ta druhá úroveň našeho bytí spočívá v věčnosti a v nekonečnosti. Já jsem nedávno měl dokonce takový sen, ve kterém, a jsem za to vděčný Pánu Bohu, že občas na mě mluví v tom svojí nějaké bytosti, který zjevně toho vědí mnohem víc než já. A někdy od nich zachytím něco, čemu se snažím porozumět. A pak je to jejich sdělení spočívalo v tom, že mluvili o skutečném šamanském stavu, o jakýsi extázi, která překonává tady to bytí. A to sdělení bylo právě takový. Pokud nejseš schopen zažívat svou existenci uprostřed nekonečná a věčnosti, pak jako šamanský stav je ti velmi vzdálený, protože pak jenom vlastně naplňuješ ty struktury, jo, které tady jsou samozřejmě dobře vytvořené a důkladně, ale pak se člověk míjí s tím, co je v něm vlastně věčný a nekonečný. A to je pro mě duševní život. A kde že je ten duševní život? Já vím, že máš pocit, prostě že jsi nekonečná. A ve věčnosti. Jo. Ale ty, člověk, mozek, smysly... Žiju uprostřed nekonečná ve věčnosti. Vidíčky, je to na váš. Mimochodem, když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak doporučuju film La Tierra od Julio Medema, kde sedí 4 lidi u stolu. A je tam takový magor, podobný tomu, co tady říkám teď já, a on říká, víte, jaká je pravděpodobnost ve vesmíru, že 4 lidé se sejdou u jednoho stolu v jednom časovém okamžiku. Pak řekne tu pravděpodobnost, jo? Já nejsem matematik, ale je prostě velmi malá. Velmi malá. A teď si představte, že my jsme tady uprostřed nekonečná a věčnosti se sešli daleko větším počtu na takovýmhle malinkým místečku. Je to velmi nepravděpodobné, to, co tady proběhlo. Tak je pravda, že Vladěnka má rozumět její mozdění. Využijeme toho. Navíc už se to nikdy nestane. A to je jisté. Já jenom, protože jsme v Ostravě, jsme přijeli, hned jsme se nadechli. Poznáme hned. Tak tady nemůžeš lidi opíjet jako rohlíky, že si teleskop sám zaostřil. Tak já jenom uvedu na pravou míru, protože Pěr není technik a techniky, kteří tady určitě mezi váma jsou, právě proto mluví z tohohle, uvedu jenom na pravou míru. Ten Hubbleův teleskop byl správně, všechno řekl správně, ale to, že to tam uviděl, bylo právě to, že mu dali ten čas a že on nabíral to světlo.
z té dálky, kde nic nemělo být, a on opravdu hromadil ty fotony, které chodily v tak malém množství, že normálně při běžných fotkách, kdy se exponuje ta obloha pár minut, tam nic není. Oni tohle to udělali úplně zvláštním způsobem právě na těch 8 dní a nazbíralo se tolik světla, že oni koukli do toho prázdného místa, kde prakticky nemělo nic být, a skutečně byl tam svět, jako kdyby to nikde nemělo končit. Vidíte, a proto Bela není můj klient. A ten klient, který mi to vyprávěl, já už konečně vím, jak s ním mám pracovat. Už vím, odkud pramení jeho problém. Neřekl mi to celý. Přichází někdo s touhou? Ano, se projevit. Projevte se. Uf. Jste přines normální. Ne, ne, na to se tady nehraje. Téma svobodná vědomá tvořivost. V případě vnitřního osvobození, když člověk integruje svou inkarnaci jako vlastní chtění, cítí dostatečnou vyrovnanost, je blíže pochopení bytost nemu já, jíže. Dozrál kompetentnějšímu vědomí, má přirozený zájem na zdraví celku a cítí v přítomnosti nový svěží prostor k tvořivé manifestaci ve prospěch aktuálních vibrace během svého času na Zemi. V takovém případě mě zajímá téma integrace svobodné vědomé tvořivosti, jen se připojuje k zpětnému poznávání a pochopení spíše nevědomých činů. Já vám to možná radši dám. Dobře, tak zkusme se na to podívat. V případě vnitřního osvobození, což je asi důležitý, to tady mluvíme o nějakém hypotetickém případě. V případě vnitřního osvobození, kdy člověk integruje svou inkarnaci jako vlastní chtění, cítí dostatečnou vyrovnanost, je blíže pochopení bytostnému já, ví, kdo je, rozvíjí kompetentnějšího vědomí, má přirozený zájem na zdraví celku a cítí v přítomnosti nový svěží prostor, tvořivé manifestaci ve prospěch aktuální vibrace během svého času na Zemi. V takovém případě mě zajímá téma integrace svobodné vědomé tvořivosti, jež se připojuje ke zpětnému poznávání a pochopení spíše nevědomých činů. O to vypadá na první pohled asi možná trochu složitě ta otázka, až tak složitá vlastně nejeví. Napadlo mě přitom, abych to uvedl právě do nějakého konkrétního příkladu, kde si to člověk jako líp dobře představit. Měl jsem takový případ, nebudu zacházet do detailů, ale šlo vlastně o partnerství, muž, žena, žili spolu nějakou dobu, ne úplně krátkou, 20 let je už přece jenom, to je kus života, 20 let se někým žít, vydržet to všechno život. Dospěli teda do fáze jakýhosi rozchodu, měli spolu dítě, asi 12-13 letý. Nejdřív ke mně chodili jenom on, pak začala chodit i ona, pak chodili buď každý zvlášť, nebo i současně, a prostě v podstatě jsme, což bylo bohužel neodvratný, směřovali k jakýmusi jejich rozchodu. Ne, že bych potom já nějak toužil, já jsem to vlastně jenom nějak jako, já jsem tam toho jako účasten. A zpočátku by se dalo říct, že to bylo tak, že prostě ten muž chtěl odejít z nějakých svých důvodů. Vždycky najdete důvody pro to odejít a vždycky najdete důvody pro to zůstat. Nejtěžší je zůstat a odejít, že? To se podaří velmi málo tomu. Ona naopak se domnívala, že by lepší bylo, kdyby spolu zůstali. Pro mě byl nejzajímavější moment, kdy jako bych řekl, že ta diagnóza vytryskla jako v plný nahotě. Kdy on říkal, víš, kdyby ty si byla jako víc žena, já bych rád v tom vztahu zůstal. A ona řekla, víš,
Já bych tak ráda byla žena, kdyby ty jsi byl muž. To je pro mě vždycky fascinující, když jste účastní této situace, která na první pohled vypadá jako, že není nějak složitá. Přitom je to přesně pojmenovaný ten problém, který často máme. Jako kdyby ona říkala, víš, až ty budeš muž, tak já budu žena. On může říct, až ty budeš žena, já budu muž. A nápadně to připomíná malí děti, kteří se přetahují o bábovečku na pískovišti, což jsem jim taky řekl, že takhle to vnímám já. Nevím, co potom probíhalo. Proces trval dokonce několik let, ten člověk mi chodil přes 15 let. A poslední konzultace společná pro mě byla vlastně fascinující. Protože to vše vypadalo zase jako vždy, jenom bylo jasné, že každou konzultaci se blíží tomu rozchodu a já jsem jediný to, co jsem stál já, aby ten rozchod byl vědomý, aby to nebylo, že po sobě hází věci prostě a říkají si tyhle ty strašný, strašný invektivy. A najednou ona řekla, víš, ještě před nějakou dobou bych těch našich společných 20 let považovala za ztracené roky, promarněné. A dneska si uvědomuji, že díky těm 20 letům, sice se asi teď rozejdeme, bohužel zdá se, že to jinak nepůjde, ale díky těm 20 letům já dneska vím to, co jsem předtím nevěděla. Já bez těch 20 let bych to prostě nevěděla. A dokonce našla v sobě takovou sílu lidskou, že mu za to poděkovala. A pro mě ta vaše otázka možná pro mnoho lidí zní jako abstraktně, ale mě to evokovalo tady ten moment, který pro mě byl velmi katarzní a zdal se mi opravdu úžasný, protože bohužel daleko častěji slyším, jak mi někdo říká, no tohle jsem měl vědět před 20 lety. Nebyl bych tam, kde jsem teď. Jo, to slyším daleko častěji. Nebo někdo řekne, zahodil bych všecko, co bylo. Jo, jako by to chtěl znehodnotit, ale přitom to, co řekla ta žena, se mně zdá daleko moudřejší, daleko přesnější prostě, protože jasně, že přece když něco nevím a neuvědomuju si to, tak logicky prostě dělám chyby, dělám blbosti a se zřejmě je člověk bezohledný, egoistický, sobecký a tak dále. Daleko složitější morální otázka, etická, přichází ve chvíli, kdy ačkoliv to už vím, tak to dál dělám, jo? O tom teď nemluvíme, já to beru tak, že ta otázka se týká toho, že při zpětném pohledu, jak mám teda vlastně integrovat svoji hloupost, svoji nevědomost, kterou už teď vidím. A to, co k tomu můžu říct já, je nejenom na základě té zkušenosti, na základě té zkušenosti jsem si uvědomil, že nejsem jediný, kdo toto takhle vidí, jo? Že i jiní lidi to můžou si takhle vlastně uvědomit. Tak já bych k tomu řekl, že skutečně nejlepší, co můžu udělat, je poděkovat. Poděkovat za ty hlouposti, za ty nesmysly, za ty konflikty, za tu bolest, kterou jsem způsobil lidem kolem. Prostě proto, že už v tom nemusím pokračovat, protože už to vidím. A bez toho bych to prostě neviděl. A myslím si, že tímhle způsobem to lze integrovat až do té míry, že skutečně se od toho osvobodím, že skutečně se to nevrací ani v podobě sentimentu, ani v podobě výčitky, ani v podobě exekutora, který klepká na ty dveře, a tě v jakýkoliv podobě. Pak si myslím, že se můžeme bavit o tom momentě, už jsem ho několikrát zmiňoval a miluju ho, protože se mi zdá, že je jako v tomhle tomu hodně, hodně daleko, když Bůhův otec, že ho přišel na jeho kázání a rozčílil se, už tady posloucháte toho asociála, který opustil svoji ženu, opustil svoje dítě, opustil svoje úkoly, opustil otce, matku. Prostě vy tady nasloucháte někomu, kdo je gauner. A ten Buddha mu řekl, pane, ten muž, kterého hledáte, tady není. Že je jenom ve vás. Jenom vy ho v sobě živíte svojí nevědomostí. To je podle mě ten rozdíl. V tom to je.
A samozřejmě, že ta otázka z mýho pohledu je ještě trochu dál. Jakmile toto mohu přijmout, tak se znovu můžu ptát, jaký je teda můj úkol? A možná, že najednou si začnu říkat, jaký úkol? Mě někdo dal nějaký úkol? Mám někde velitele? A ten mi říká, co mám jako dělat. Jo, možná, že ten rozměr té svobody může jít ještě mnohem dál. A samozřejmě, že ve chvíli, kdy konám z toho vnitřního popudu a z té vnitřní síly a z té vnitřní touhy, tak jsem na tom asi nejlíp, jak na tom mohu být. Protože to nedělám proto, že to dělá nebo nedělá někdo jiný. Nedělám to proto, že mi někdo říká, abych to tak dělal. Dokonce to nedělám ani proto, že se to tak dělá nebo nedělá. Ten vnitřní popud, to je to vlastně, jestli tomu rozumím v té vaší otázce, to je to bytostné já. To je vlastně to, co je asi jediným smysluplným naplněním téhle existence. Potom vede člověka prostě každýho třeba jinam. Ale přesto se domnívám, praxe to ukazuje, že jestliže člověk naslouchá svému bytostnému já, tak nemůže jednat v rozporu s celkem. Nemůže prostě. To bytostný já mu to nedovolí. Možná, že dělá věci, kterým sám třeba úplně nerozumí, možná, že si jedná intuitivně, možná, že prostě jedná zcela spontánně, ale přesto se stejně vždycky ukáže, že to je prostě v pořádku. Jo? Že něco je vyššího než já, je nějaký vyšší vědomí, než kterým disponujeme my. A když už jsem tady zmínil toho Einsteina, tak musím říct, že mě na něm fascinovalo, nevím, jestli to bude v tomhle seriálu, který o něm teď běží, když umíral, tak se ho ptali, prej, jestli má nějakou otázku právě na toho Boha, jak zkoumal, teda jak to udělal. Jak to udělal. A on prej řekl, údajně měl říct, že to, co ho zajímá, je, jestli vesmír je přátelský. A mně se zdá, že v tom je nesmírně zajímavý rozdíl mezi člověkem, který se narodil v 19. století a člověkem, který se narodil uprostřed 20. století. Ten rozdíl je obrovský. My si to ani neuvědomujeme, když Jung o nějakých obrazech surrealistických, moderních, prohlásil, že jsou patologický, kandinský prostě. Obrazy kandinského jsou patologické. Z toho byli všichni štajf, dokonce použil termín schizofrenický linie. Schizofrenní linie. To bylo něco jako, že máme kandinskýho uvést jako do blázence a cpátáme jej nějaký prášky. Tehdejší duch byl, jaksi, tak jak to vyjadřuje ten Einstein, si vzdaleka nemohl být jist, že vesmír je přátelský. Lidi, kteří prožili první a druhou světovou válku, si nemohli být jistí tím, že vesmír je přátelský, zažívali něco, co si my nedovedeme představit. Dneska, dokonce já jsem četl od jedné autorky, která se právě zmiňuje tady o těch tématech, říká, dneska literární kritik, který rozumí věcem a nějaký výtvarný řekne tento autor, šel tak hluboko, že jeho obrazy jsou téměř schizofrenní. A myslí se to jako velká podsta. Velká podsta tomu autorovi, že se takhle daleko odvážil. Takhle daleko on se odvážil vlastně do toho neznáma. Jo, tam, jak si v tom narušení těch běžných konvencí, těch běžných úvah. Takže třeba mně se zdá, že v současné době snad bychom mohli říct, že ta pochybnost, kterou měl Einstein, jestli vesmír teda je přátelský nebo ne, by mohla být, nevím, každý ať si to řeší sám, ale já jsem třeba dospěl k tomu, že vesmír nemůže být přátelský, pokud já nebudu přátelský. Zdá se mi to velmi prosté. Mně se ta odpověď zdá velmi jednoduchá. Když budu já nepřátelský, tak přece nemohu očekávat, že vesmír je přátelský. Samozřejmě Einstein na tom mohl být mnohem hůř, protože celý život byl přátelský a najednou ho šoupil jednu lavice prostě s lidmi, který hážel bombu atomovou někomu na hlavu, že jo, chápu, že to nemuselo být velmi jako pro něj jednoduché. Ale přesto bych došel v tomhletom tak daleko a tak jednoduše, že vesmír samozřejmě může být přátelský a konec konců může být jakýkoliv. Tak, jak se to člověk vlastně rozhodne a pro co se rozhodne. A možná, že tam někde je ta svoboda. Ale znovu říkám, když se v souvislosti s tou vaší otázkou vlastně člověk soustředuje na své bytostné já, nebo na bytostné já jako takové, pak těžko se jde z cesty.
A i v tom smyslu, že přijme vše, čím do té doby prošel, ať je to cokoliv. Samozřejmě poděkuje. Ten člověk, který tam ještě nedospěl, za to nemůže poděkovat, protože to nechápe. No, proto jsem uváděl ten příklad. Ta žena taky celou dobu bojovala za záchranu toho vztahu. A najednou vlastně dospěla k této fázi. Dospěla k tomu, že už nechce dál manipulovat ani sebe, ani toho muže. Už to nechce pokračovat. A díky tomu vlastně si najednou uvědomila, že opravdu díky těm 20 letům si to dneska je schopná uvědomit. Já mám jednu klientku bývalou, která měla sen. Nedávno jsme si psali, tak ona mi to ještě upřesnila. Měla velmi vážnou životní situaci, ale jednou ve snu jí nějaká taková bytost říká, můžeš se podívat do knihy života. Jsou tady dvě knihy, kniha života lidstva, kniha života tvoje, která tě zajímá. Můžeš se podívat jenom do jedné z nich. Tak se to mi řekl logicky. Podívá do té svý, že když má člověk problémy, tak samozřejmě se radši podívá do té svý knihy, když ty problémy takový velký nemá, no tak by se podíval do knihy života lidstva, že jo? Mě by třeba zajímala ta druhá. A ona se podívala do knihy života sebe sama, tam byly nějaký text, a ta poslední věta, která jí zajímala nejvíc, protože to byl ten moment, do kterého ona dospěla, ta věta říkala, život neposkytuje polodary. Neposkytuje polodary, dává jenom dary, ne polodary. Život vám nedá jenom půlku toho, co chcete, dává vám to celý. Já jsem měl jednoho klienta, který mi řekl, já se učím už nic nechtít. Já jsem byl mistr v tom, si vynutit na tom univerzu to, co jsem chtěl. Ale život mu neposkytoval polodary. On si to vždycky takhle přál, jasně, že si to přál, ale přál si jenom to, co on viděl, že jo? To, na co viděl on, to, co bylo v té výloze. Netušil, že to souvisí ještě s jinýma věcma, ale dostal to celý. Dostal, ne polodár, dostal to kompletně celý. A teprve ve chvíli, kdy za tohle člověk je schopen poděkovat, jo, za to, že neposkytuje život polodary, ale poskytuje vlastně celou tu věc, abychom si uvědomili, co všechno s tím souvisí, tak pak samozřejmě je připraven přijmout existenci jako takovou. Já mám ještě jeden takový příklad, který může vypadat jako legračně, ale zdá se mi, že pro někoho by mohl být názorný. Když raketa ze Země jako letí směrem vzhůru, tak ona je obrovská. Ona má třeba 20 metrů, teď jsem slyšel, že nějaká která má 60 metrů. Obrovský, takový hmota, prostě nepředstavitelná. Já jsem byl ve Washingtonu, v nějakým muzeu, a tam bylo takový to, v čem ty tři chlapy obletěli měsíc. Milan mi říká, že to bylo Apollo. Bylo to takový to, prostě, jo. Nebylo žádný Apollo. Apollo to bylo, dokud jsem to viděl v televizi. Když jsem to viděl na vlastní oči, tak to byl prostě hoříšek takovej, prostě bylo to směšný. Do toho si může sednout jenom blázen. Normální člověk si nemůže sednout do takové hoříšku prostě, že ho to jako někam vynese, že popletí měsíc. A to jsem tam viděl v tom muzeu, ale to bylo to, co z toho zbylo. Protože předtím to bylo obrovský, tam byla prostě obrovská taková hmota, která sloužila k tomu, aby tento oříšek vynesla tam nahoru. A samozřejmě, když ho vynášela nahoru, tak přitom hořela, že jo? A mizela. A pak se to odhazovalo. Jo, jako schořilo to, už to nebylo k ničemu. Ale sloužilo to k tomu, aby to vyneslo, jak si tu věc, tak vysoko, jak měla, jak bylo potřeba. A myslím si, že v lidském životě je to taky tak.
Jo? Jako v jistém smyslu spalujeme zbytečný, těžký, hrozný vlastně věci, který, kdybychom si jich byli vědomi, tak si myslím, že bychom se asi zhrozili. Ale oni postupně mizej, sublimují, jakýmsi způsobem se jako provzdušňují a ve chvíli, kdy jsme tak vysoko, jak potřebujeme, tak prostě jim můžeme poděkovat za to, že nás tam vyvezli a vynesli. Jo, to je ten moment. Jo, to vědomí už je tak vysoko a ten člověk už je tak, jakoby řekněme, osvobozen, pokud teda to téma dneska je ta svoboda, je tak osvobozen, že toto všechno je pryč. Třeba, že se chce mstít? Komu? Za co? Prožijete nějaký zážitek, dostanete se do fáze, o čem mluvíte, že byste to, víte, že to je správné, a ten člověk, nebo ta společnost, okolí vás prostě donutí, donucuje, uvažovat i tak, že byste se nejradši pomstil. No a ta metafora? Počkejte, co musíme zastavit? Asi mluvíte každý o něčem úplně jiném. Představte si člověka, který prožije nějaký zážitek a pochodí, kterého se chcete zbavit, vás svým konáním donutí, nebo donutí, připraví vás do téhle fáze, že se začne uvědomovat, že byste to měl přijmout a poděkovat za to. Ale přitom na druhé straně cítíte vnitřně, že byste se měl stít, že byste tomu člověku měl zavadit. Já vám rozumím. Vy vlastně mluvíte, nemluvíte každý o trochu něčem jiným. Jo, já mluvím o tom momentě, kdy to vaše vědomí už skutečně takhle vysoko je. Vy mluvíte o momentě, kdy to vědomí je na té cestě, kdy je někde mezi tím. Mě říkala jedna moje studentka, byla na představení, jste si ho. A já jsem jí pak říkal, jak jste vám líbilo to představení? Ona říkala, já nevím, já jsem to představení ani tak moc nevnímala. Já jsem se hodně zaměřovala na reakce lidí, kteří byli kolem mě. Aha. Myslím si, že tam byly lidé tří kategorií. Jsem byl spokojený, protože jsem jim učil psychologii, tak jsem si říkal, výborně, ona už jako se učí analyzovat. Jako. Ano, jaký kategorie to byly? Ona říkala, první kategorie, to jsou lidé, kteří se tam hodně smějou, ale vůbec nevědí čemu. Druhá kategorie, to jsou lidé, kteří se už moc nesmějou, protože začínají chápat, o čem vlastně se tam mluví. Třetí kategorie, to jsou lidé, kteří už to mají integrováno, už to zpracovali a ti se smějou tak nějak jako nejlíp, řeklo by se, jo, kdo se směje naposled, se směje nejlíp, anebo má nejdelší vedení. Takže já si myslím, že vy trochu mluvíte o té druhé kategorii. Mě teda ona potěšila, protože já jí říkám, a vy jste v které kategorii? Ona říkala, já si myslím, že jsem někde mezi první a druhou. A já si trochu myslím, že vy mluvíte o té druhé kategorii. O té první se nebavme. Jo, to je, řekněme, zcela nereflektovaná instinktivní úroveň. Bohužel zřejmě asi nejrozšířenější. A druhá kategorie jsou lidé, kteří už si toto začínají uvědomovat. A začíná na ně dopadat vlastně jistý druh dramatu, který v tom je obsažený. Jo? Dokud je člověk uvnitř v tom dramatu, tak ho prostě žije nereflektovaně, jako by byl v té prima materia, jak by řekli ty alchymisti. Ale tenhle ten okamžik, kdy to jako začíná už vidět, tak samozřejmě mi trochu smích mě trochu mrzne na rty. Uvědomuji si, jak vy říkáte, nějaký typ třeba nenávisti nebo pomstychtivosti, možná i nějakého zadosti učení. Prostě chtěl bych se s tím nějak jako, jakoby vyrovnat způsobem, který považuji asi za tu chvíli nejlepší. Tak to mluvíme každý o něčem jiným. Jo, to vy mluvíte podle mě o té fázi, kdy to je ještě poměrně dost, jako to není ten říšek, tam je toho ještě hodně na schoření. A pak bych vám doporučil, co mě jednou doporučil Buddha, když jsem se s ním setkal v takový vizi. Ptal jsem se ho, co mám dělat, tak on mi řekl, praktikuj. Nezbývá vám, než trpět dál. Ale jako už to, co říkáte, znamená, že trpíte přece jenom trochu vědoměji. A možná, že když se pomstíte, tak pak třeba zjistíte, jestli fakt vám to tak jako pomohlo. Zjistí, že sice udělal hodně pro to, aby se pomstil, nebo aby získal zadosti učinění a zase tolik té radosti z toho mít ani nemusí. No. A to už je ten směr dál.
jo, k tomu vyššímu. Já když se vrátím k tomu příkladu totiž. Já právě celou dobu jemu chci vrátit, ale mě trpělivě se vrátí, no mě se tam právě jedlo, jo. Tak já to ještě jenom dořeknu. No, já to ještě se metamorfuju, no. Jo, já jsem totiž, o tom existuje film, jo, který se jmenuje Apollo 13. Hraje tam Tom Hanks, který ho nemám rád. Ale hraje tam skvěle. A prostě je tam okamžik, protože z mýho pohledu, já jsem prostě bohužel, nebo bohu dík, to je jedno, jsem spíš introvertního založení a proto se opravdu nedomnívám, že stavbou raket se můžu něco dozvědět o sobě. Ale tady ten film mě vlastně přesvědčil o tom, že i extrovert, pokud to myslí vážně, to znamená, že si sedne do té rakety a nechá se vystřelit do toho vesmíru, což fakt nechápu, ale on to udělá prostě, jo. Jako to je rozdíl mezi tím extrovertem, který takhle jenom jako doma o tom třeba přemýšlí, ale o tom, který si tam fakt sedne a nechá se do toho vesmíru vystřelit. Tam je ten rozdíl, jo, to, já tomu říkám terapeuticky důslednost. Ten člověk je důsledný, prostě je důsledný, nesmí přesvědčený. Fakt si tam sedne a nechá se tam vystřelit. A vy tam jako sedí v té šlupice a pak se ukáže, že mají problém, jako, jo. Houston, je tu problém. Problém řešej. A teď já samozřejmě, Milane, to prostě mě neupřesňuji, já to ani nechci nějak tady definovat. Prostě, tak jak jsem to pochopil já, tak to bylo o tom, že tady dole byli ty, kteří taky měli problém, ale ne tak velký. Ale cítili za to taky zodpovědnost, jako. Takže se snažili těm, kteří už tam byli, trošku jako pomoct, jestli by se fakt jako mohli vrátit domů. A vypočítali, že v určitý moment ten měsíc si je vezme na tu oběžnou dráhu, takhle oni jako zmizej vlastně, jako z toho veškerého toho kontaktu. A potom, aby náhodou se nestalo, že ten měsíc je pustí z té gravitace a odletějí, pak už by se nebylo o čem bavit. Tak oni měli takovou páku, měli takový starter a nechali si trochu benzínu, nebo co to měli, aby to jako zapálili. A tou pákou, aby nasměrovali tu svoji jako raketku, nebo tohle to, co tam jako měli k dispozici, tak, aby obletěli ten měsíc a ještě se trefili teda do nějakého moře, což už není tak těžký. Moří je víc na Zemi, než první. A teď na to měli asi 20 vteřin. A teď ještě, aby jako ušetřili ten benzín, tak si museli přestat topit, jo, zasli si tam, tak. Takže svým způsobem se opravdu dostali do jako perfektní situace, ve který může být schizofrenik, který ve svým katatonickém stavu řeší záchranu vesmíru. Podle mě na tom jsou vlastně podobně. Jo? A nouze, ta úzkost, je srovnatelná. Takže oni tam prostě sejí, jsou v té týdne, to zapálejí, jo, a je tam moment, který mě právě přesvědčil o tom, že tato důslednost jako je taky dobrá, protože ten kapitán ve chvíli, kdy opravdu není jasný, jak to celý dopadne, klepou se zimou, jo, musí to nějak celý jenom vydržet a přečkat a doufat, že se jim podaří ten manévr, tak on řekne, pánové, mě bylo ctí letět s vámi. A to je ten okamžik, kdy jsem si uvědomil, že tím důsledným extrovertním přístupem lze probudit něco v té duši. Jo, já tomu říkám královská rovina. Je to ta královská rovina, protože se taky mohli začít hádat spolu. Vidíš ty blbče a blablabla, jo, jako ne. Oni probudili královskou rovinu a vlastně svým způsobem byli i připraveni teda zemřít důstojně. My víme, že se to tak nestalo, že se jim to opravdu podařilo. A dokonce se trefili do toho moře. A to je pro mě fascinující moment. Fascinující moment toho, kdy my nevíme, kudy vede cesta ke svobodě, ale já jsem přesvědčený o tom, že nevede polovičatostí, sebeklamem a žádným typem, myslím, vnitřního kompromisu. Jo? Kompromis s lidmi není pro mě výraz zbabělosti, ale spíš výraz té královské roviny. Ale ten kompromis dovnitř, tam je to horší. Jo, tam pro mě. Jo. A tady ty lidi zase to mají jinak. Oni jsou nekompromisní v tom smyslu, říkám, já jsem, přál bych to každému vidět, v čem to oni absolvovali. Já jsem to viděl na vlastní oči. Jo. Občas se mi to vrací, protože to... Stan,
který já mám, když jedu na vodu, je oproti tomu hrad. Nedobitnej. Tak. Já mám pocit, že jsem tak s křížkem po funusem už tady. No. Ještě jsem vyzvána k tomu, aby si stoupla, jak už teď mě teda výzvě odmohám. Já budu ji následovat. Já jsem jenom chtěla říct, že mně se moc líbilo to podobenství. Ale úplně jinak, když tam Pierre popisoval to stoupání a dosahování těch nebí, tak právě, že ten největší technický problém není nastoupat a dotknout se všech možných nebí a objevit velké roviny svého vlastního života nebo roviny teda i toho nebe tam tehdy, protože to bylo Apollo. Ale ten největší technický problém je snést se z toho nebe právě zpátky na tu zem. A je to mnohem větší oříšek než celý to zapálení ty rakety. A Pierre to tady samozřejmě velmi rozpravně celý popřel. Ale ta meta, nebo ta paralela s tím naším životem a s tím naším žitím, prožíváním, si myslím, že je fenomenální tady v tomto. Hlavně ta cesta prostě zpátky, ať už s nebem, nebo s čím prostě jste schopni a ochotní se vůbec potkat sobě a rozvíjet to, tak potom se potkávat tady zpátky na té naší zemi, jo. Trefit se do toho oceánu, podle mě to nebylo moře, ale oceán, ale to už jsou takový detaily. Několika set kilometrovýho rozměru. Ale jsme tady prostě pokupy, taky krom toho, že máme své možnosti ve svých nebích. A pro mě třeba to, že kromě šperkování nějakého úžasného svého nebe v srdci, v hlavě a kdekoliv jinde jsem schopna, tak ještě rozehrávám komunikaci s váma nebo s kýmkoliv, koho potkám a tam se snažím udržet, nejenom tady, kdekoliv jinde, ale právě v tom potkání se, jak byste říkal, jo, s tím šíleným světem. Tak ten svět je takový do značné míry, jakým já na něj reaguju. Jo, a ještě akčně, jakým Pierre nemá moc rád reakci, ale akci ve slově. My jsme svého času tak tři roky zpátky měli takovou debatu písemnou. A moje odpověď může být akce na ten svět. Ani nic jiného vlastně jsem jakoby nevymyslela. Tak jak moje odpověď na moje všechny možné stavy je, že si vyberu. Že mám dobrý vkus na to, co si vlastně umím vybrat. Že jsem toho zažila už tolik, že si vyberu. A to Apollo, to, že se snesli ty kluci na zem do toho oceánu a pak tady někde chodili, jo, v tom podobenství, tak to jsem jenom chtěla říct a ty jsi to bravurně tady rozepsal. Takže kříž jako funusu, no, tak to bylo celý, asi se sednu. Ale tak, amen. Já bych teda, pardon, ještě k tomu řeknu, protože ve mně to vyvolalo ještě jeden takovej, a myslím si, že není nevýznamný komentář. My se tady vlastně bavíme o tom, o čem jsou téměř všechna duchovní učení a téměř všechno lidské snažení a doufání v tom smyslu naplnění toho údělu a dokonce vlastně v jeho překročení, to znamená vykročení jako dál. Jo, jako řekněme, že tady jako kdyby to byla nějaké učiliště, kde připustíme, že někdo to prostě zvládne, někdo to překoná. Prostě a jako překoná všechny ty limity a všechny ty meze. Jo. Na východě nám mají tu představu toho bodhisattva, vidíte, můžete tak opravdu. Bodhisattva, kdo je bodhisattva? Jako to, co říkáš ty, že jo, to by navazovalo i na Platona, který říká o tom člověku, který odešel z té jeskyně, že jo. Těch přízraků, přeludů, prostě vyjde z té jeskyně, osvobodí se, zažije, co to je opravdový slunce, co to je opravdová realita. A ten Platón taky říká, po čem zatouží srdce tohoto člověka. Vrátit se do té jeskyně a vyprávět jim o tom, že jo, že tam svítí fakt sluníčko, že tam je jako něco jiného, že tohle není jako slunce, tohle je jenom oheň, to jsou jenom stíny a tak dále. Budou ho nenávidět, jasně, že ho budou nenávidět, jasně, že jim bude připadat jako idiot, že jo, a tak dále. Ale on to bude absolvovat, to je to myšlení, to je ta myšlenka toho bodhisattvy, o který se tady vlastně zmínila, aspoň také tomu rozumím já, Vladěnka. Ale já bych chtěl říct, a málo se to, my jsme totiž naučení k tomu, jo, jasně, jako, duše se osvobodila, bodhisattva prostě je svobodný, může si dělat vlastně, co chce, no tak se jasně vrátí a bude těm lidem jako odvírat oči a pomáhat jim. A já si prostě myslím, a mluví o tom i ten východ, že to nemusí udělat. Udělá to, co úplně chce, když si řekne, vleste mě na hrb s celou planetou prostě, s našima jadernýma kůmama, já se půjdu kouknout po tom vesmíru, jestli bych nenašel zajímavější planetu se s lidstvem, který je zajímavěji rozvinuto, a tam si budu pěstovat řekvičky prostě.
Já si myslím, že má plný právo to udělat, je to zcela jeho věc. Co si my o tom myslíme, to je zase to vypovídá víc o nás než o něm. Ale samozřejmě, že jako tradiční rozšířená představa je, že se jako vrátí a bude pomáhat, protože takhle jsme jako k tomu taky vedený a učený. Ale mě by zajímalo, co by udělal, co by kdo udělal v té situaci, jestli by se opravdu vrátil, celý by to na sebe znovu navlíknul a ještě by, že jo, já nevím, jestli znáte ten vtip, já mám prostě rád, tak přijde takový chlapík za duchovním učitelem a říká mu, mistře, myslíte, že bych se mohl stát také duchovním učitelem? A on říká, no, jak snášíš to, že si lidi o tobě myslí, že jsi idiot? A jak snášíš to, že lidé raději přijdou na druhý chodník, než aby se s tebou museli pozdravit? Jak snášíš to, že většina lidí tě vlastně jako nesnáší a připadáš jim jako namyšlený a tak dále? A ten muž říká, no, tohle nemám moc rád, tohle. On říká, ty nemůžeš být duchovní učitel. Že tohle prostě musí ten člověk uníst. A mám dojem, že to je ten náš tradiční postoj k těm věcem. Prostě. A proto jsem chtěl taky poukázat na to, že ten, kdo se osvobodí, to nemusí absolvovat, a může si klidně, jak říkám, říct, kouknu se po tom vesmíru, třeba objeví něco zajímavějšího. Možná, že zjistí nakonec, že je to všude víceméně stejný, a vrátí se sem, že tady už to trochu zná, že ví, kde je Afrika a Amerika, ale kdo ví. Nemyslím si, že by to nutně muselo být, že se člověk musí za každou cenu sebe obětovat. Pardon, já bych do toho vstoupil otázku, nebo máte někdo důležitější? Já bych vám vynesl mikrofon, klidně zvedněte jenom ruku. No, klidně to řekněte, já to pak dořeknu. No ne, začněte vy. Hey, gentlemen. Děkuji. No, já toho mám strašně hodně, ale budu stručná, nebo pokusím se o to. Mě by zajímalo téma svobody vlastně jako v návaznosti na psychospirituální krizi, hlavně jakoby po ní, protože člověk v podstatě, nebo já, když jsem tím prošla, tak moje cesta z toho byla vlastně hlavně racionálně jako tak nějak se udržet v systému, abych nespadla někam, úplně někam, nevím kam. No, a vlastně ta svoboda je tím pádem takové palčivé téma, protože pokud bych si dala úplnou svobodu, tak je možné, že spadnu pak někam, nebo odejdu někam, kam vlastně jako nechci, nebo víte, co tím myslím, jakože? Já trochu vím, co tím myslíte. Ne, že prostě, jestli prostě můžete říct něco o svobodě a jakoby poté, co člověk projde psychospirituální krizi, tak vlastně jak jakoby může, nebo no, jak může se prostě cítit svobodný, nebo jak může jako tu svobodu nějak ve svém životě jako rozvíjet, nebo takhle. Já teda nejdřív řeknu to, co mě napadlo, když se o tom mluvila, a samozřejmě je to jenom podezření. Jestli to, že se snažíte vlastně vrátit, jakoby neříkám, že zpátky, pro té psychospirituální krizi, pokud ona skutečně proběhne, se člověk vlastně zpátky vrátit nemůže. Ale jestli to, co, z toho, co říkáte, mám spíš dojem, že jako kdybyste sama sobě raději přistřihla křídla, abyste teda mohla jako být s těma ostatníma. A to může být taky svoboda. Já si myslím, že i to jako klidně může být svoboda. Je to vaše svoboda. Pokud je to pro vás svoboda, pak to svoboda je. Pro mě by to třeba svoboda nebyla, jo, ale proto si myslím, že každý má svůj jaksi jedinečný kód, který velice často může mít tuto podobu, o který vy mluvíte, ale myslím, že to je jenom určitá úroveň toho rozklíčování, protože že teďka je to těžký jako nějak přiblížit, ale představme si jednotlivý stupně, kdy člověk, třeba jak to popisujete vy, ke své svobodě se dostává vlastně tím, že si jí v podstatě klidně zase znovu, jako, že jí zase znovu obětuje na Jungbizek oltář kolektivismu. Prostě proto, že určitý větší rozměr ještě mu jako připadá ohrožující. Je to naprosto legitimní a přesto bych řekl, že může klidně přijít moment, ve kterým budete vnitřně vyzvána právě těm bytostným já,
ještě k většímu rozměru a k většímu jaksi rozletu. A možná jo, možná ne. Protože právě člověk není, jako, dokud na tom svém místě není, tak vlastně to není, který to jeho místo je. Většinou to poznáme, a to je taky složitý, jako o tom mluvit intelektově, opravdu až když na tom místě jsme. A to poznáme podle toho, že už pak nic nehledáme. Prostě jsme na tom místě, který je naše, a může to být i to, o kterém vy mluvíte. Jo? Já vám to jenom říkám, jako co to ve mně vyvolalo. Když jste řekla tu větu, že jste radši vzájem o zachování kontaktu s lidma, jak si se trochu stáhla. Jo? Na druhou stranu, protože tu terapii dělám dlouho, tak já i vím, že toto může být projev svobody. Možná právě projev nesvobody je to, že ten člověk se jako nestahne a pak ho stahnou ty druhý. V Evropě nemáme rádi, jako, když se nás někdo přerušá. Nám vyhovuje, když ten, kdo nás přerušá, je zjevný idiot. Jo, on má nad námi sice moc, ale my víme, že to je blbec. To nás vždycky uklidňuje. Jo? Ale horší by bylo, kdyby ten, kdo jako ještě navíc je na nějaký pozici, a ještě bychom si říkali, že on je takový nějaký ještě jako dál, tak to většinou se nám moc nelíbí a většinou jako člověk potom končí takovým jako ne úplně dobrým osudem. A to může být ten důvod. Jo, ale myslím si, to je teda moje zkušenost, vám teď říkám, teda za sebe vám to řeknu, že já bych se byl v této fázi, tak ve mně se probudil úplně jiný druh pudu, kdy mě opravdu začalo zajímat, jak to ty druhý vlastně asi opravdu mají. Jak to asi fakt může být. Jo, a proto jsem se začal věnovat té práci, kterou dělám. Jo? Proto jsem si pak uvědomil, že to dělám vlastně od narození, že mě to fakt jako zajímá. Že stejně nebudu mít nikdy jistotu. Ale v jistý míře můžu jako to zkoumat. A zjistil jsem, že když já jsem klidem otevřený, oni jsou klidem taky otevřený. A v té míře. Jo? Ten zbytek mě nezajímá, to není moje věc. To je mimo ten oříšek prostě. Jo? Ale v té míře, ve které toho schopný jsem, tak žiju. A můj důvod, proč jsem se jako začal spíš vracet k lidem, nebyl ten, že bych jako chtěl, aby mě nestrkali do blázince, ale spíš ten, že mě začalo zajímat ten blázinec, který tady reálně existuje. Jo? Pak za mnou začali chodit klienti a říkali mi, víte co, já jsem jako nejnormálnější lidi potkal v Bohnicích. Prostě. A já si myslím, že má svůj druh pravdy, ten člověk. No, tam jsou nejnormálnější lidi prostě. Opravdu jim o něco jde. Jestli můžu zeptat se, co říkáte na takové... možnosti spojení se s tím vyšším bytostným já přes rodinné konstelace a nebo přes kinesiologii, jako vy máte na tohle názor? To by mě to zajímalo. Jo. Já bych jako primárně si řekl k tomu, že bytostné já je aspekt, k němuž vede nekonečné množství cest. Je v podstatě úplně jedno, jakou formou se dostávám ke svýmu bytostnímu já. Rozhodně vám můžu říct, že rodinné konstelace jsou cestou, která vás může přiblížit k vašemu bytostnímu já. A stejně tak to může být cesta, která vás od něj nekonečně vzdálí. Právě, že já jsem takový pocit, že může nastat taková ta situace, že to nutí člověka se dostat do té schizofrenie. Jako, nalezat určité nějaké, jak byste je v jedné přednášce říkal, že jsou nějaké, chodí člověk po venku a sleduje nějaké prostě body, které ho zaujmou a dávají mu jakdy. Zkuste to ještě prosím vás jednou, aby to slyšeli. Že chodí nějaké symboly, že si člověk všimá nějakých symbolů venku a prostě ty symboly se opakují. A říká si, asi je to bytostné já, mi něco chce říct. Ale jestli náhodou člověk spíš si nevytváří tu schizofrenii, tohle si. To by mě zajímalo. Tohle není vůbec jednoduchá otázka.
Ale já bych teda, já bych se pokusil odpovědět v souvislosti s tím, o čem už jsem tady předtím mluvil. Když jsem říkám před nějakými 50 lety, možná před ještě delší dobou, když se řeklo o něčem, že je schizofrení, tak to vyvolalo obrovskou paniku. Obrovskou paniku. Protože existovalo něco jako norma, normativ, společenský normativ. My jsme opravdu jinde. A i v tom poznání psychologickým, ale i v tom poznání čistě lidským. Dneska si troufám říct, že pokud někdo skutečně zkoumá duševní život, pokud skutečně naslouchá svoji duši, pak se nemůže nesetkat s obrazy a s otázkami, které by někdo možná označil jako schizofrenii. Prostě proto, že duše je subjekt, nikoli objekt. Nevím, jestli každý chápe ten rozdíl. My vždycky pod pojmem objekt jsme rozuměli něco, co jako vezmu, někam to položím a tam to bude čekat, dokud to buď neveme někdo jiný, nebo zase znovu já. Objekt je sice něco objektivně existujícího, ale není to nadáno žádnou vlastní hybností. To ku podivu člověka vždycky uklidňovalo. Proto když k němu začal mluvit strom, tak byl zděšen, protože objekt se najednou choval jako subjekt. Jestli si rozumíme. Jestliže jsem ve světě objektů, pak jsem sice zcela sám, izolován a opuštěn, ale v bezpečné situaci. Neboť děje se pouze to, co já jako uznám za vhodný. Jakmile jsem ve světě, ve kterém jsou subjekty, pak je situace daleko komplikovanější, protože ty subjekty jsou nevyzpytatelné. Nevím, co prožívají, nevím, co si myslejí, nevím, co udělají. A jestliže, a to je vlastně ten problém, na který naráží ten takzvaný schizofrenik, a já si myslím, že na něj narazí každý mystik a každý, kdo bude vnímat svoji duši, tak se dřív nebo později dotkne toho, že jeho duše je subjekt v tom nejšílenějším slova smyslu. Ta duše mu totiž bude říkat věci, které on neví. Bude ho vyzývat ke krokům, ze kterých má úzkost. Bude ho stavět do situací, o kterých se domnívá, že je nemůže zvládnout. Proto bych řekl, že v současné době jsme na tom vlastně v uvozovkách nejlíp, jak jsme na tom kdy byli. Protože my, v nás už je zralýho něco, co může připustit subjektivitu duše a zároveň vést s tou duší ten dialog. Rozdíl mezi mystikem a schizofrenikem spočívá v tom, že schizofrenik je tou subjektivitou těch druhých a té duše vlastně přehlasovaný. V tom je největší problém, proto to opravdu může být těžký, protože najednou na něj mluví ten strom a ten strom mu řekne, tady se posaď a on se prostě posadí. Tady čekej. A on čeká. Na co čekám? Na práci, až přijde. Tak sedí a čeká na práci, až přijde. Rozumíte? On zapomene na svoji vlastní subjektivitu. Jo? Na svoji vlastní jako autonomii a na svoji mohoucnost. A v tom je vlastně asi ten rozdíl. Jo? Proto ten jeden se trochu asi vychýlí a možná někdy na přechodnou dobu, někdy se v tom tak jako rozplyne a ztratí, ale rozlišil bych asi jako zase ty tři stupně, když jsme se jich tady dotkli. Ten, který je oběma nohama uvnitř toho divného prostoru, říkejme mu třeba duševní, a ztrácí se v něm a je jim unášen. Nemá svoji svobodu, nemá svoji subjektivitu, stává se on pouhým objektem, jo, toho procesu. Je to velmi nesvobodný stav. Vnímaný jako utrpení,
a nikdy vede teda do blázince. Myslím si, že ideální stav je ten, že jednou nohou jsem vevnitř, jednou nohou mě to někam unáší a druhou nohou jsem pevně na zemi. Ve své subjektivitě. Naslouchám, odpovídám, vzniká něco nového. To je pro mě kreativní stav lidského bytí. No a řeknu vám, že si skoro myslím, že úplně nejzoufalejší stav jsou ty, který ona označila jako ta první kategorie, ten, který oběma nohama je prostě venku. Beznadějně. Samozřejmě, že subjektivně si tito lidé nárokují tu největší kompetentnost. Oni přesně vidí, jak to je. To je kravina. Tohle vykládají prostě holubu na střeše, víš? Víme, jak to je. Fyzika to změřila, zvážila. Matematicky, nesmysl. Jo? Mají obě nohy venku. Oni totiž, já vám řeknu, proč si myslím, že jejich stav je vlastně nejzoufalejší. Že oni s tím nemají žádný kontakt a tak jako tak, aby se stali úplnými, tak budou muset dřív nebo později s tím stejně do toho kontaktu vstoupit. Bohužel často se to děje v okamžiku blízkosti smrti nebo v nějakém momentu opravdového otřesu, něčeho opravdu příšerného. A proto jim to moc jako ani nepřeju, ani nezávidím. Jo? Byť subjektivně oni jsou naprosto ažur a přesně vidí, jak věci jsou. Bohužel díky tomu, že mají obě nohy venku. No takže, jestli je to trochu odpověď na tu vaši otázku. A proto si právě myslím, že ten současný koncept, i ty psychiatrie, i ty psychologie, celého toho poznání, který lidi mají, už dneska se může právě, dokonce, že jo, doktorka Seřišťová, která celý život věnovala schizofreniku, tak ona o nich mluví jako o nejkreativnějších bytostech, který v životě potkala. Protože myšlenky, když máte obě nohy venku, tak vy si některé myšlenky vůbec nepřipustíte, a když vás náhodou napadnou, tak před nimi utíkáte v hruze. Třeba, že byste mohl rozhodnout o svém osudu. To si radši řeknete, že nevíte, co je osud. Když by vás náhodou taková myšlenka napadla. Jo? Zatímco ten schizofrenik je oběma nohama unášený v neuvěřitelném prostoru, který ho uchvacuje a který ho jaksi fascinuje a nominózně je přehlasovávaný, ale ten už jako o tom nemusí aspoň přemýšlet. No, ten dělá všechno pro to, aby se chytnul aspoň něčeho pevnějšího, když se mu to podaří. Ale lidsky se domnívám, že je dál takový člověk. Ano? Jak vlastně ta duše vzniká? Já jsem měl takovýho známýho, byl to velmi moudrý člověk, daleko starší než já, a já jsem mu taky nevykal takovýhle otázky. A on se vždycky nad tím dost hluboce zamyslel a potom řekl, nemáte volákou lahšiu otázku, pan profesor? Ale já to prostě nevím. Já to nevím. Ale můžu vám říct, jaká je představa, která o tom běžně jako panuje, a ona se dost kraje s tím, s tou jakousi mojí zkušeností, protože bych řekl, že pokud je tu něco opravdu objektivního, v tom smyslu zahrnujícího celé, tak by to byl duch. Neboť duch oproti duši nemá ten osobní charakter. Jo? To znamená, že duše a duch by si byli velmi blízký, ale ten rozdíl je v tom, že duch je zcela neosobní a proto by se mělo říct, že když tady jsme jako v jedné místnosti, tak ten duch je v každém plně přítomen. Neboť na žádném typu vědomí vůbec neulpívá. Až se musíme zeptat toho ducha a to vám řeknu, že nevím vůbec, jestli to jako on vám byl schopný říct, ale já mám teda rád jeden vtip, který říká, že když Bůh řekl budiš světlo,
tak zvuk už existoval. Jinými slovy, tuto otázku nahlíží pouze rozum. Pouze lineární typ vědomí. Já jsem o tom poslední dobu se tím dost zabývám, protože vlastně pokud byste někdy v životě vstoupil do nelineárního stavu vědomí, ke kterému nejlepší branou je ta duše a komunikace s duší, tak myslím, že první otázka, která by vás přestala zajímat, by byla právě tahle. Ona by vlastně zmizela. Ta otázka vzniká ve chvíli, kdy jsem v lineárním stavu vědomí a tak mě zajímá, co je teď, co bylo předtím a co bude potom. Jo, to je lineární způsob uvažování. Kauzálně lineární. Jsem tady proto, protože jsem dneska ráno vstal, sedl jsem do auta, přijel jsem sem, potom jsem si dal saunu, ještě potom oběd, pak jsem dělal takové kroky a teď jsem teda tady, proto jsem teď tady. Jo, to je lineární způsob, kauzálně lineární, který svým způsobem jako je užitečný, právě proto, aby jsme se mohli na jednom místě sejít v jeden moment. Ale z hlediska otázky, odkud se vzal duch, nedává vůbec žádný smysl. Myslím si, že duch by se, jako jediný, co by to v něm mohlo vyvolat, ale otázka je jako hodně jako upřímný pobavení. Jo, protože jestliže tu něco je v rámci nekonečna, uprostřed věčnosti, a to jsou ještě jenom naše kategorie, jo, kterýma my se vůbec pokoušíme něco takového pojmenovat, tak jo, ta otázka, jak říkám, zkuste, takový hloupý vám to doporučovat, ale zkuste si třeba dát nějaký silnější čaj. Nebo hladovku, několik dní, jo, nebo třeba nespěte, nebo se zavřete do tmy na pár dní. A možná, a buďte a meditujte na tuhle otázku. Nepustejte ji vůbec ze zřetele, soustředte se jenom na ní. A doufám si říct, že v té tmě by vám tahle otázka vydržela 2-3 dny. Myslím si, že díl ne. Buď byste musel ven z té tmy, zpátky do toho lineárního světa, anebo by se prostě rozplynulo. Já vám něco řeknu. Já už jsem to několikrát říkal jako příklad. Já jsem jednou potkal člověka, ze kterého vanul mír na všechny strany. Tak jako klidný, takový neokázalý klidný mír. Bylo to za komunismu, kdy všichni lidi prostě byli úplně zoufalí. A tenhle ten člověk tak jako tak volně plynul prostorem v klidu a v míru. A já mu říkám, prosím tě, ty čteš nějaký jiný knížky nebo co? A on, ne. Já jsem logicky dospěl k tomu, že Bůh existuje. A já jsem samozřejmě mu okamžitě řekl, mohl bys mi přiblížit ten logický postup? Že jsem právě taky uvažoval lineárně kauzálně, že? A on mě úplně odzbrojil, protože řekl, už nikdy jsem ten postup neopakoval. Jako bych tím chtěl říct, já už odmítám řešit nelineární otázky lineárním způsobem. Že jinak bychom si samozřejmě mohli říct, jo, on tady dřív tady nebylo nic a pak najednou ten byl duch, z vajíčka se vynořil. Had snesl vajíčko, jo. V Egyptě mají asi 40 různých verzí, jo. Dokonce je tam, že jak Bůh masturboval, pak se člověk ptá, z toho vznikl ten svět, jenže vy se musíte zeptat, ale kde se vzal ten Bůh, který masturboval? Přesně. Ano. A ta otázka skutečně nedává smysl. A jediná odpověď, která je na to, jestli tady byla dřív slepice nebo vejce, je ta, že se to všechno děje zároveň. Že tady není nejdřív motýl a potom kytka. Je to tady zároveň. A dokonce bych řekl, že to, co tady pro mě, a zase je to těžký, zase to není ta odpověď na tu horší otázku, ale vlastně nejblíž se tomu pro mě přiblížila kniha I Ching, která říká, že planeta Země, matka, je dokonale připravený stav, kde stačí jeden impuls ducha a tká se látka. Jakoby, jo, ten náš svět. Ale zase to není odpověď na horší otázku, kde se vzal ten duch. Zkuste si na to meditovat a pak by mě teda ta odpověď zajímala, ale
jak říkám, je, duch není lineární. Možná, že ještě jedna z odpovědí, jestli by vás to zajímalo, jsem se o tom bavil jednou s chlapem, který zkoumal ten prvotní třesk. A on mi říkal, tady máme dvě dimenze, čas a prostor. A původně těch dimenzí bylo 12, říkal. A vlastně, jak vznikal ten prvotní třesk, ta hmota, a do ní, jak se rodil ten člověk, tak byl vlastně z těch 12 dimenzí, nevím, kde vzal 12, jo. Bůh ví, kolik jich je, tak se vlastně člověk, jakoby, protože člověk si vybral ty dvě dimenze, že bude jako žít v těch dvou dimenzích, jo, v tom čase a v tom prostoru. A těch zbývajících, ty zbývající dimenze vlastně jakoby nemá přístupný vědomě, ale jeho duše k ním má vždycky přístup. Ale vím, že to není vaše odpověď, ale budeme hledat lineární odpověď na nelineární otázku. Až ji najdu, tak vám řeknu. Já bych si dovolil do toho trošku vstoupit. Já jsem to konzultoval s Ladinkou, jestli to nebude moc tvrdý, jako aby jsme trošku přistáli blíž k zemi, ale říkala, udělej to. Já mám takovou otázku, jakou primitivní, s dovolením teda. Když už je to tady to téma o té svobodě, bude taková jednoduchá. Jak se vlastně, jak by si tak představoval, že by se ta svoboda, o který tak jako toužíme, o který mluvíme, ten nový typ toho vědomí tady, jak by to mohlo vypadat v praxi potom v rodině? Co by, jak by ta rodina mohla tak jako vypadat? Jak by to potom všechno probíhalo? Taková, víš, idea vzdálená. Jo, jo, jo. Když už jsem tady vlastně zmínil knihu I Ching, tak bych řekl, že na tuhle otázku nejlépe odpovídá kniha I Ching obrazem, který se jmenuje Rodina. A ten obraz říká, vztahy v rodině jsou nějakým způsobem dány, jsou přirozené a vyplývají z povahy vesmíru. Jestliže otec je opravdu otcem, jestliže matka je opravdu matkou, jestliže nejstarší syn je skutečně nejstarším synem, jestliže prostřední syn je opravdu prostředním synem, nejmladší syn je opravdu nejmladším synem, jestliže nejstarší dcera je nejstarší dcerou a prostřední dcera je prostřední dcerou a nejmladší dcera, jestliže je nejmladší dcerou, pak je v rodině všechno v pořádku. Takhle by to vypadalo. Dalo by se říct, že část pravdy do svobody je fantazie? Nebo fantazie rovná se svoboda? Já si myslím, že tohle záleží na tom, co vy tím myslíte. Ale fantazie může být naopak naprosto vzdálená svobodě. Záleží na tom, jak člověk fantazii prožívá, co to pro něj znamená. A jestli fantazie to též, co imaginace. Fantazie totiž vlastně může, a to je její jedna z nepříjemných vlastností, ona se může právě naprosto vzdálit v realitě natolik, že si vytvoří takovou bublinu a v ní si žije jenom sama ta fantazie. To znamená, že je to velmi daleko od svobody. Nevím, jestli fantazie a představivost je to též, nevím, co se tím myslí, když se řekne slovo imaginace, ale vlastně je to jedno, ať se tím každý myslí, co chce. Myslím si, že nepříjemná vlastnost fantazie a proto nemusí vždycky vést ke svobodě, nebo dokonce možná k ní ani nevede, je právě její schopnost odtrhnout se od reality. No všimněte si, že většina fantazií nás vlastně vůbec nezajímá, nebo se rozplyne jako bublina. Zatímco ty fantazie, které se časem ukázaly, že se nějak vztahovaly k realitě, tak těch si nesmírně považujeme. Ale museli mít vždycky nějaký kořen, nějaký ukotvení v té našem reálném životě. Jo. Jinak je zbytečná. No, naopak, fantazie může být velmi, velmi jaksi ošidná
a nebezpečná. A možná právě proto ji často označovali na východě jako máju, jako iluzi, jako něco neskutečného. Ale jak říkám, záleží na tom, co máte na mysli, když používáte to slovo. To slovo může znamenat pro každého něco úplně jiného. Ale kdybych jako řekl příklad, dva lidi spolu mluví o biznisu a ten jeden má fantazii, jak s tím druhým dělá něco úplně jiného, vede to ke svobodě. Jo? Já mám hrozně na ten vtip, tak souloží manželé, asi dvě hodiny, když se jako nic neděje, a ona potom řekne, taky si nemůžeš nikoho představit. Jo? Ale když řekl, že se přece jen ta realita prosadila. A možná někdo by řekl, mají málo fantazie. No? A já bych zase řekl, Bůh žehnej jejich slabé představivosti, protože alespoň jsou konfrontováni s realitou, ve které jsou. Zatímco v jiném případě by třeba věci vypadaly jako správně a vůbec by to tak nebylo. Jo, jestli mi rozumíte, jak to myslím. Fantazie dokáže zatročit, ale zároveň dokáže odpovědět na otázku, kde se vzala duše. A je otázkou právě zůstává, jestli skutečně na ní odpovídá, anebo jestli je v nějaký bublině ta odpověď sama pro sebe, bez vztahu k té realitě. Protože na to, abyste zjistili, jestli tady existuje duše, právě žádnou fantazii vlastně nepotřebujete. Naopak se někdy může stát, a to je to, co se snažím říct, že fantazie vás bude odvádět od reálných věcí. Místo toho, abyste vlastně si všiml, že to, že někdo dýchá, potřebujete k tomu fantazii? Já myslím, že ne. K tomu potřebujete prostě vnímání. Vnímání. Na to nepotřebujete fantazii. Ale když jako pak můžete používat další funkce, jo? Byste si třeba řekl, co to ten dech je, odkud se to bere a tak dále. Jo? Jestliže, já bych totiž řekl, že to, na co narážíte vy, nebo to, co mě na to přijde nejplodnější, je to, že tady existují vlastně jakoby dva světy, svět viditelný a svět neviditelný. Ale fantazie nevypovídá nic o neviditelném světě. O neviditelném světě vypovídá něco vnímání a naslouchání neviditelnému světu. To nemá nic společného s fantazií. Váš sen není vaše fantazie. Jo? Váš sen je sen, je reálný sen prostě. To, co se děje ve vašem vědomí, nevytváří vaše fantazie. To je prostě vaše vědomí. I když není viditelný, i když není hmatatelný, jo? Pochází z neviditelného světa. Ale přesto pro vás přece není žádnou fantazií. Neuvědomuje, tak je to sen. Jasně, ale pak nemůžeme mluvit ani o žádný fantazii, že jo? Já si myslím, že dokonce Jung někde mluvil o zodpovědnosti vůči vědomí a myslím si, že trochu měl na mysli to, o čem jsme tady předtím mluvili, ty dvě nohy a tak dále, tyhle ty stavy. Ale vlastně zodpovědnost vůči vědomí je zodpovědnost vůči něčemu, co jako ne, jakoby neexistuje, někdo by mohl říct, jako vůči čemu chcete být zodpovědný. Ale vy přece víte, jakože ve vašem vědomí probíhá množství obrazů, který spolu někdy souvisí, někdy nesouvisí, ale vy nevíte, odkud jako pramení. U některých ano, protože se můžete soustředit svojí pozorností a můžete je jakoby vyvolávat. Ale je jich spousta, kteří tam přicházejí sami. A jak je chcete odlišit od svých fantazie? Jo? Znovu to říkám. My si možná často myslíme, že fantazie je vše, co se týká neviditelného světa. Ale já si myslím, že to je část neviditelného světa, která je naopak často stínová. Mimochodem, český národ jako jedno ze stínových, jako jeden ze stínových aspektů má právě fantazii. Protože já můžu žít jako otrok
ale můžu mít fantazii o tom, že jsem jako člen úžasného národa. No? A vůbec to jako v tomto smyslu vlastně mi fantazie k žádné svobodě nepovede. Teprve ve chvíli, kdy se tuto fantazii vzdám a připustím, že to je stínový aspekt, který mi umožňuje, abych dál žil jako otrok, vidíte, teď se to vyplnulo, tak v tom případě samozřejmě mě to pak si myslím, že to je dobrý, ale za to nevděčím té fantazii, za to vděčím tomu, že jsem rozlišil realitu a fantazii. Jo? Takže takhle to myslím já. Jo? Fantazie může být stínový aspekt a velmi negativní. Ano. Já jsem měl takovou připomínku, jsme se zase dotkli jako nějakých pravidel, který má ta realita pro všechny nějaký vlastně společný pravidla. A zase na to právě jsem přemýšlel o těch svobodných vůli, co všechno můžu, co nemůžu. Takže vlastně ty pravidla a vlastně umožní sdílet tu realitu s dalšíma bytostma, že jinak bychom byli všichni ve vlastním lucidním snu a nemohli bychom komunikovat jakoby s dalšíma formama vlastně, jiným vědomým. Nemohli bychom potom ani reflektovat se vlastně, kdybychom měli takové pravidla. To je jenom taková jako platforma, mě zajímá, jestli máte nějakou připomínku k tomu. Vůbec. Nemám žádnou připomínku. Přijde mi to úplně přesný, co říkáte. Ale líbí se mi, že vlastně na to upozorňujete, jo? Že to, co bychom mohli označit jako realitu, je vlastně něco, co je společné hřiště. Možná, že je tajuplný, ale v každém případě je prostě společný. Ano? Je to... Nevím, jak to máte vy. Ale já jsem měl, když jsem měl velikou krizi ve vztahu, tak jsem, jak jsem tady říkal, občas se mi poštěstí, že nějaký ty bytosti takhle přijdou a něco mi jako poručí. Tak v tomhle případě za mnou přišla nějaká bytost v tom snu a sdělila mi toto. Sdělila mi. Dělej si ve vztahu, co chceš a nedělej, co nechceš. Jestli ten vztah to unese, pak je to dobrý vztah. Jestliže ten vztah to neunese, pak ho není žádná škoda. Jaký všechny ale vás k tomu napadly? Tak to? Víte, já se nějak vybavuju se, že když jsme se tady potkali naposledy, to bylo nějaký srpen, tak se toto téma taky tady objevilo. A já jsem vlastně od té doby ten názor úplně nezměnil, vidím to pořád stejně. Myslím si, že pro člověka nejtěžší, ale zároveň nejužitečnější, je, když připustí, že vše, co prožívá, je jeho zrcadlo. Vše. Není nic mimo to zrcadlo. Není nic, co by neukazovalo k vám. Všechna ale ukazují k vám.
Všechno. Ale i všechno ne ale. Všechno. Všechno je to pohled do zrcadla. Proč se teda polovina páru rozchází a nejsme schopni navazovat normální vztahy? Chcete to říct? Já vám to řeknu. Ne. Protože se mnoho párů rozchází a nejsou schopni ti lidé navazovat kvalitní vztahy. Proto to tak je. Právě proto. A je to proto, že necítíme? Co necítíme? Ducha. Ducha? Že neposloucháme své srdce, když jsme zahalení tím, co nám říkají ostatní kolem, jak se máme povrátit. Já bych to neuměl říct líp. Je to proto. Je to proto, že jsme zapomněli na toho ducha. Tak, teď už jede to? Ne. Jo. Že, takhle, teď. Jo. Rovně si to bylo úplně líp. No. Takže určitě to tak je, ale jde co? Můžete to prostě malý posunout, nebo nechte to jak. Vždycky totiž, když si člověk uvědomí tyhle ty věci, tak buď já si myslím, že by si prostě měl v tu chvíli zároveň ještě uvědomit, že to vůbec nic jako neřeší. Jo, že to je konstatování toho, že to takhle je, ale pokud chcete s tím opravdu něco dělat, pak vám nezbývá, říkám, když jsem já byl v té situaci, tak prostě jsem začal dělat, já jsem to stejně dělal i předtím, jo, ta tehdejší žena mi řekla, to je šílený s tebou, nejhorší je, že ty si stejně děláš, co chceš? Já jsem jí to nemohl vyprávět po svým setkání tam s tou bytostí, jo. Ale já jsem jí říkal jenom, vidíš to, to je zase zajímavý, že jako ty sice víš, že já si stejně budu dělat, co chci, ale tak proč mě teda prudíš, jako? Jo, tak já si stejně udělám, co chci, a to, že ty mě prudíš, vlastně je už jako nadbité, to je zbytečný, jo. Zkusíš si představit, že by ty si mě jako neprudila, já si stejně budu dělat, co chci, a my budeme oba v pohodě, jako. Ty mě nebudeš prudit, já si budu dělat, co chci, a dokonce ještě jako ti dopřeju, aby jsi si dělala, co ty chceš, jo. Že já jsem nikdy neříkal, co má dělat. Já jsem byl takový, tohle asi jako velice, jako, dívnej partner, protože jsem říkal, já jsem skromný jako partner, mně stačí, když mě nebudeš prudit a poskytneš mi prostor. Jo? Ale ono to vypadalo v tom vztahu, jako kdybych jí říkal, prosím tě, pruď mě a neposkytuj mi prostor. Takový efekt to mělo. Takže já si myslím, že i to, co říkáte vy, ono je sice hezký, že si tohleto člověk uvědomí, ale za A. Tím nezměníte situaci, obecně určitě ne, a jediné, co možná máte ve svých rukou, je svůj způsob, kterým vy prožíváte svůj vlastní vztah, a to, jak říkám, za A, k sobě primárně, protože nevím, jestli je taková i vaše zkušenost, ale já můžu samozřejmě neskonale trpět tím, že můj partner prostě mlaská u jídla. A může z toho být fakt jako peklo. Ale já úplně stejně dobře tomu nemusím věnovat pozornost. To je moje svoboda. A může to být tak, že ten chudák, když už si sedá k tomu stolu, tak si říká, hlavně jako ne, abych mě to nemlcel. Může procházet různýma fázima. Taky si můžu říct, a mě tady jedno, prostě, ať si prostě tady leze později. Jo, jako, to všechno může tam jako probíhat. Ale v podstatě se domnívám, že člověk, který připoutává pozornost k malichernostem, tak prostě bude žít malicherný život.
Arabové, vysmívaní Arabové, říkají, že orel mouchy nechytá. To je hluboká moudrost. Orel mouchy nechytá. Chytá je vrabec. Jo, a já si můžu vybrat, jestli raději budu žít život orla, anebo vrabce. Neříkám, že vrabec na vrabci je něco špatného. Vrabec chytá mouchy. Orel ne. A to je vlastně to, jo. Možná, že jestliže má někdo zkušenost s tím, že ve svém vlastním vztahu přestal věnovat pozornost malichernostem a začal se soustředovat na věci, které skutečně možná vnímal, když se setkával se svým partnerem na začátku, jo, někdy tam, když ještě jako vlastně nebyli, neměli ty hypotéky a ty děti a všechny ty věci, které potom vás od toho jako odvádějí, protože si myslíte, že ten život se nedá žít prostě proto, že já nevím, manžel neumí odvést děti do školky. Jo. Tak to potom ale znamená, že ten vztah se musí rozpadnout. Protože se nesoustředujeme na to podstatné, co v něm je. A bohužel dost často se tyhle podstatné věci objevují na začátku těch vztahů a potom taky v lepších případech na konci, v těch horších případech ani na tom konci. Takže už vlastně je tam jenom demonizovaný někdo jako nějaký pitomec, že? Který ani nevím, že mluvím o sobě. A v těch nejlepších ani na začátku se vrhuji. No, to jste teda... V těch nejhorších se neopěvali ani na začátku, to znamená, sedám si k seznamce a zadávám. Prostě. Potřebuji někoho, s kým budu splácet hypotéku, někoho neplatil nájem sám, kdo mi nebude mluvit o mých věcí. Kdo bude být řidičák, auto mu koupí, pak neopravuje. Řidičák, auto mu koupí, ale bude se k tomu autu chovat dobře. Když si auto rozbije, popraví si ho sám. To máte pravdu, to mě nenapadlo. Že je to možný vzít z téhle strany. Ale bohužel asi často v těch vztazích to je i tak, jak říkáte. I když já si osobně myslím, že pokud na začátku toho vztahu je teda tenhle ten, jako, ten řekněme tomu racionální úvaha, někdo jiný by třeba řekl kalkul. Takže tyhle vztahy ku podivu by zase mohly jako fungovat líp. Jo, že tam není tolik toho idealismu, prostě beru toho druhého jako, hele, platí nájem, platí to si, jo, ať si maska. Samozřejmě. Jestli jenom na jedné, tak... To je potom, samozřejmě, to je chyba v předpokladu. Tomu se říká nedorozumění. No, a nedorozumění dřív na později vždycky vyplave na povrch. Jako olej na vodu. To. A z toho určitě vždycky vyjde ten, kdo do toho šel jako chladěj. No v týkářích přece to bylo krásně vidět, jak se dělala ta Holubová s tím svým chlapem doma. On se vyžadoval toho ovladače dálkovýho a ona mu řekla, živíš? Neživíš. Neživíš, tak nepřepínej. Jak to dělám, že si sny pamatuju? Jak udělat, je zařídit to a potom sedíš tam sem. Ano, a potom jakým způsobem vlastně se snažit porozumět, jak hledat cestu k nějakému výkladu toho snu. Já bych řekl, že v tom asi mezi lidma jsou určitý rozdíly. Já se přiznám, že dokud jsem se jako vůbec nedozvěděl, to jsem v podstatě zjistil, když jsem začal studovat teda psychologii, potažmo, ani dokonce
Nemyslete si, že začnete studovat psychologii a oni vám začne vykládat o snech. Já jsem měl naivní představu, že budu studovat psychologii a budeme studovat psychologii. Jsem nevěděl, že budeme studovat racionální koncepty prostě. Jako encyklopedie. Já jsem netušil, že jako o tom je studium psychologie. Pro mě to bylo tak hrozný zklamání, že jsem si ho 3 roky vůbec nepřipouštěl. To došlo až po 3 letech, že vůbec se tam nestuduje žádná duše, nic duše. Profesor Vondráček, prostě nejvýznačnější psychiatr téhle republiky, začíná jeho kniha větou duše neexistuje. On řekne psychiatr, prostě, no a nakonec, proč ne? Takže já, když jsem tady to začal zjišťovat, tak samozřejmě o snech tam nebyla žádná řeč, jo. Jako, jo, jasně, byl zmíněn nějaký Freud a že teda byl tak jako pomatený, že věnoval pozornost snů, ale tak jsem jako se tím trošku víc začal zabývat a najednou jsem vlastně si všiml, že to je nějaký celý svět. Že celý nějaký svět vlastně kus vesmíru je vesmír snů a jakmile jsem si tohle uvědomil, tak ku podivu najednou jsem se probudil. Já jsem měl sen, to je zvláštní, jsem si ho zapsal, že jo. Já jsem si do té doby opravdu musím vám říct, že jsem si pamatoval jenom několik snů ze svého dětství, který měli takový ten charakter jako hustej svým způsobem. Jo, fakt jako hustej. A na to se jako nezapomíná. To mi říkají i některý moji klienti, že si takový sny pamatujou prostě. Z dětství. Jo, kdy se opakovali a měli takový nějaký fakt jako intenzivní emoční charakter. Ale jinak teprve ve chvíli, kdy jsem přesměroval pozornost na to, že tady existují sny a že sny mohou mít smysl, to je to, že to mě do té doby nenapadlo. Sen prostě. Že sen může mít smysl, tak samozřejmě jsem tomu začal věnovat pozornost a najednou jsem se probudil, zapsal jsem si ho, pak jsem o něm nějak přemýšlel, k ničemu jsem nedošel, ale mezi tím se mi zdali další 3. Tak jsem si je zapsal, pak jsem se po roce podíval, říkal jsem si, je to zajímavý, ten sen tady jako ukazoval na tuhle tu věc, jo. Ona se mezi tím stala. Jak to ten sen mohl vidět dopředu, jo? A tak jsem se tím začal vlastně takhle zabývat. No a potom jsem začal studovat Junga, který už teda samozřejmě k tomu přistupuje daleko fundovanějším způsobem. A najednou se ukázalo, že různé školy ukazují různý význam a výklad snů. A najednou mi začalo docházet, že, a to je už odpověď trochu na tu vaši druhou otázku, když chci začít snům rozumět, tak musím, a to je pro většinu moderních lidí vlastně na jednu stranu velmi komplikovaný, ale pokud už to jako chvilku zkoušej, tak jim to taky půjde. Není to tak složitý. Znamená to vlastně připustit, že jazyk duše, tedy sen, má prostě symbolický a nelineární charakter. A proto ho nemohu pochopit a dekodovat lineárně a znakově. Symbol je mnohovrstevnatý, ukazuje na mnoho různých směrů, mnoho různých jaksi úrovní a v tom je jeho kouzlo. A jestliže se tím takhle začnu zabývat, tak samozřejmě víte, ono na tom je šílený, že potom najednou vás to prostě přivede k tomu, že se začnete zabývat tím, jako kdo to byl třeba pračlověk. Jo, jako co to je žena? Vesmír. Jo, najednou, vy jste si vždycky třeba mysleli, že víte, co je vesmír a najednou se vás vezme takhle jako na výlet, po vašem vlastním těle. Jedete v buňkách, prostě ukazuje vám to, jak pracují vaše orgány. Jak to můžete vědět? Jo? A takže vlastně v tomhletom smyslu bych řekl, že když začneme naslouchat svým snům a začneme s nima vést nějaký dialog, tak docela přirozeně se začne rozšiřovat naše vědomí a potom nestuduju věci proto, že mi někdo řekl, abych je studoval, ale protože mě to samotného začne hrozně zajímat. Jestliže můj sen mě konfrontuje se smrtí opakovaně a se životem, který přichází potom, a já si pak vezmu do ruky knihu, třeba tibetskou knihu mrtvejch, a zjistím tam ty paralely, tak můžu být velmi překvapený. Můžu si říkat, jak může duše, ona četla tibetskou knihu mrtvejch? Jo, takže to najednou přináší jiný otázky, jiný témata a jako svým způsobem se člověk stává asi jako v tom duševním životě zřejmě trochu kompetentnější, než dokud vychází jenom ze svých přesvědčení. Protože sny velmi často narušují naše představy, naše přesvědčení, naše pravdy. V tom jsou nejužitečnější. To, co víte,
se vám zdát nebude. Samozřejmě, jako je mnoho škol, který s tím jako pracují poměrně systematicky. Dokonce myslím, že jeden z prvních evropských takových pokusů tady zaváděla ta Maram Blavatská, která vlastně zakládala, já teďka si nespomínu, jak se to jmenovala, myslím, ne antropozofie, ale teozofie, že jo, to byl ten směr, který ona vlastně, který ona zakládala. A ten právě, protože už to byla fúze s těma východníma rokama, tak ona třeba učila lidi, aby si všímali takzvaných hypnagogních stavů, to znamená stavů před usnutím a po probuzení, kdy ještě ta vlna toho vědomí je klidnější a hlubší a tam je možný dávat takzvaný záměr, jo? Pouštět tam tu otázku, na kterou se člověk zaměřuje a dost často se stane, že se na ní opravdu odpoví, jo? Že nějakým způsobem vlastně řekne, jak věci jsou, nebo je okomentuje. To nějak rozšíří. Samozřejmě jsem tady řekl, že je trochu nesmyslný, když potom odpověď duše, teda skrze ten sen, bereme jednak u jedný. To potom zase znamená, že bychom úplně vymazali celý svět vědomí a šli bychom jenom do toho světa, který nabízí duše. My prostě potřebujeme tvořit něco, co je, co spojuje tyhle ty dva světy dohromady. Tam vede ta linie, která pak v tom životě dává smysl. Jenom protože vám se zdá, který čísla vyhrajou sportu, to neznamená, že nutně jako se musíte stát hnedka multimilionářkou. Možná je to právě naopak. Jo, protože ten sen může klást daleko hlubší otázky a daleko hlubší odpovědi. Ale jako znám mnoho případů. Zrovna s shodou okolností tady to, když jsem mluvil o těch snech, o té smrti, to mi řekla jedna studentka, říkala, já jsem měla hrůzu ze smrti. Byl děs z té představy, že musím umřít. A najednou přišla série snů, po smrti, trvala půl roku. A on říkal, já už se na smrt vlastně těším. A už vím, že ten život tady je příležitost se učit. To jsem předtím nevěděl. Já myslel, že to tady musím tak nějak absolvovat. Takže je to tak. Ale jak říkám, to se, jako znovu se vracím k tomu úvodnímu obrazu, skrze duši, k jejímuž jazyku patří sny, se dozvídám o nekonečnosti a o věčnosti. Je o té části mojí bytosti, která není vázaná časoprostorově. A dokonce vám musím říct, že tu část, která není vázaná časoprostorově, je časoprostorové veličiny ani nezajímají. Leckdy. Z toho vzniká spousta zmatků. Je moc hezký film Misionáru, neznáte, jmenuje se Seznamte se, Joe Black. Pro mě je to setkání lidského vědomí a duše. Kdy duše přichází v podobě smrti a zajímá se o život toho člověka a ten člověk se začne zajímat o to, jak to ta smrt vlastně má. A ten film, ačkoliv je hollywoodský, tak je myslím velmi užitečný tímhle stránce. Smrt tam hraje Brad Pitt, takže... Lidičky, já mám pocit, že se blížíme tak lehce do finále. Tak mě napadlo, jestli chcete někdo položit otázku, poslední otázku, tak všichni, kdo chcou položit poslední otázku, tak všechny obejdu postupně. Já mám v černém. Já mám v černém. Co vypovídá o naší společnosti obrovská popularita mytologických čarodějnických filmů, kde postavy hlavní mají spoustu nadpozemských schopností? Proč skam sloužíme a to nám? Tahle otázka je, myslím si, velmi zajímavá. A zase to spektrum těch příběhů
řekněme o těch mimořádných funkcích, těch mimořádných schopnostech, je velmi široký a přiznám se, že se mi zdá, že jsou příběhy a filmové zpracování, které skutečně jsou velmi hluboký a je v nich jakási moudrost. Většinou mě velmi mrzí, že je tam ta náhrada pro toho androida v podobě akčního prostě. Já čekám, kdy konečně někdo začne natáčet filmy, myslím, že to dělá to docela Terry Gilliam. Filmy, které se zabývají hlubší duchovní a duševní tematikou a přitom se nesklouzávají vlastně k přihlouplému akčnímu scénáři, aby přišli lidi do kina a zaplatili hercům prostě za jejich výkony. Ale to, na co se ptáte vy, je pro mě symptom, který bych považoval za chorobný. A myslím, že to je symptom dalekosáhlého přeceňování vědomí. Kdy toto přeceňování vědomí, který si většinou nepřipouštíme, buď ho bereme jako samozřejmost, nebo se nám zdá, prostě, že to je mimo diskuzi, tohle téma, tak vynoří se obraz třeba Superman. Mimochodem, doporučuji jeden z prvních románů, kde se objevuje postava Supermana. Je ještě z 19. století. Ten román napsal Alfred Jarry. A jmenuje se Napsanec. Je vynikající. Protože Alfred Jarry už musel být v té době tak daleko, že postřehl tenhle ten problém. Možná si přečet Nietzscheho a někoho ještě. Napsal román Napsanec. Vyšel v češtině, nádherně ilustrovaný Kamilem Lhotákem. Je to veliká zábava a je tam vidět i ten nadhled právě nad tím. To je v tom jistý druh porozumění tomuto problému, této otázce, a zároveň už je tam jistý druh ironie vůči těm jako nadpřirozeným schopnostem. A já tvrdím, že to, co je na tom patologického, a proto se to objevuje v této podobě a proto jsme tím fascinovaní, protože jako podvědomně vlastně si myslíme, že naše vědomí tohle všechno umí. Nic z toho naše vědomí, téměř nic z toho naše vědomí neumí. Umí zkonstruovat raketu, jak jsme tady o tom mluvili na začátku, ale ty skutečné schopnosti se otvírají teprve v komunikaci s duší a s tím, s tou cestou duše a duchovní vlastně. Ale to nikoho nezajímá. Protože to je takový složitý a krkolomný a člověk musí procházet různýma nepříjemnýma obdobíma a musí je integrovat. Zatímco ty filmy, ty příběhy, které ukazují toho nadsance nebo nadhrdinu, nás samozřejmě fascinují, protože naše méněcenost se snadno identifikuje s nějakým borcem a hezky se do něj promítneme. Jo, a potom nějaký normální úředníček jako nás vlastně nezajímá, že? Protože to je jako je obyčejný život, který vlastně o ničem vůbec není. A mimo jiný, Jung tady k tomu říká svoji zkušenost, že většinou právě, když žijeme život méně cenný, tak sníme o tom, že jsme vlastně odložený děti nějakého císaře. Zatímco ten člověk, který opravdu má jako schopnosti, tak dost často sní o tom, že by žil úplně obyčejný život někde pod stromem, by prostě sekal trávu a sbíral jabka. Jo? Jako, je to zvláštní, že tady se to jako kompenzuje, takže já mám pocit, že v tom je to patologický a chorobný. A mimochodem Alfred Jarry, když jsem ho tady zmínil, tak když umíral velmi mladý. Když umíral, tak zavolal svého doktora, požádal ho, aby mu podal párátko. Ten doktor mu podal párátko, Alfred Jarry ho zlomil a se slastným úsměvem zemřel. A z mýho pohledu tím jako završil tady tenhle ten postoj. Jo? Vůči tomu nad člověku nebo jo, jako, ale zároveň to je teda jedna část
té problematiky. A druhá část by samozřejmě museli bychom to doplnit o to, že skutečně v člověku dřímají netušené možnosti, ale mám obavu, že se, jak jsem tady řekl, že se neprobouzí touto cestou. Ale už jsem taky slyšel nějaký vědce, který řekli, že budoucnost patří těm jako kyborgům. Jo, ty lidi, kteří si nenechají vyměnit všechny ty věci jako za nějaký ty lepší. Takže to budou takové jako opice. Jo? A z toho pak můžete vidět, že to někdo myslí vážně. To mě vždycky fascinuje, jak tohle může někdo myslet vážně. Ale fakt to tak myslí vážně. A my tak na to koukáme a žasneme. Ale jak říkám, když zkoumáte to sci-fi a fantazie a tyhle ty úrovně právě těch fantazií, tak v nich často je nějaký jádro velmi zajímavý. Jo? Nechtěl bych to znehodnocovat úplně. Protože nějaký, moje děti teďka se koukaly na nějaký X-Men, nebo jak se to jmenuje, člověk se na to dívá, říká si, to je za nesmysl. Tak se tam rodí mutanti, že jo, právě s těma schopnostma. Ale najednou si můžete uvědomit, že ty děti, které se teď rodí, se tomu nápadně podobají. Ty indigové děti, ne v té podobě, ve které je to exponovaný v těch filmech, která je samozřejmě přihloupá, ale v těch schopnostech nepodlehnout třeba kolektivním sugestím, jo, která sice jako nevypadá takhle heroicky, ale ve skutečnosti vede k osvobození. Jo, proto si myslím, že to jádro jakýhosi sdělení tam vždycky je, nebo velmi často tam je, že to málo kdy je úplný blábol. Ale je to těžké to tam objevit, protože těch nánosů, toho balastu, toho je tam opravdu hodně. Může být záměr, ne? Něco popřít. Popřít? Že to může být záměr toho filmu, znehodnotit tu dobrou myšlenku, tím napředím na zeleno a velkýma svalama. Já mám obavu, že často je to obráceně, že ty autoři právě se snaží něco jako říct, protože jsou to taky lidi se svýma citama a se svými sny. A oni právě zaplatí tu daň za to, aby to mohli jako poslat mezi ty lidi, tak to právě přikryjou tím balastem. Jo? Myslím si, že to je častější případ. Měl jsem příležitost s nima jako mluvit a dost často to spíš interpretuju takhle. Jo? Protože vám řeknou, no ono se to nezaplatí, když tam nebude tato kravina. Ale já tam infiltruju tady tu myšlenku. Jo, takže to často je i záměrný. Aby to nebylo overtonovo? Víte co, obě možnosti jsou vždycky možný. No. A já mám jednoho známého, on je tak bych řekl, už docela slušně na hranici té paranoje. A ten zase říká, oni vám to všechno řeknou. Koukejte se na ty firmy, tam to všechno máte. Ty technologie a tohleto, to cestování v tom čase a ta manipulace a všechno. Oni budou přes ty mobily nakonec učit lidi nebo donutí lidi, aby skákali z okna. Prostě. To všechno tady jako k tomu je. No, jasně, to je strašně dobrý pěstovat si tyhle představy. Já si vždycky říkám, tajné služby by neměly vůbec žádnou práci, kdyby lidi byli otevřený, že jo? A transparentní. Co by chudáci dělali? Ale pak, když sledujete lidi, já jich pár mám i jako v péči, většinou je zajímavý, že prostě lidi, kteří dělají v tajných službách, zůstali, často to byly muži, málo by ženy, a zůstali opravdu jako v adolescentním stavu. Kouknout se jako pod tu suky. Víte? Tam seš v těch sprchách, je taková díra. Můžete se podívat na holky, jak se sprchujou. Jo? Často jim tohle zůstává, protože já si myslím, že normální člověk to nemůže dělat. Normální člověk se na vás podívá a ví tak zhruba, co může asi čekat. To je jako, to je normální člověk. Jo? Tam ten ne, ten to sedí štědici. Posluchá. Souložej. Jo, je to smutný prostě, jo? Ale taky to je součást našeho světa. Také je to součást naší existence. Můžu ještě? Mě by zajímalo v návaznosti na tu otázku o těch filmech a o těch příbězích a vlastně archetyp hrdiny, tak proč se vlastně člověk tak často stotožňuje s tím archetypem a objevuje se to vlastně i ve snech a tak,
A vlastně i třeba, já jsem teda nečetla jakoby všechno od Junga, ale tam i vlastně Jung jakoby zmiňuje sny, kde prostě ten člověk se ztotožňuje s archetypem hrdiny. A mě by zajímalo jakoby proč to je a jestli jako je to úplně od jak živá, nebo prostě co se o tom myslíte? Archetyp hrdiny je samozřejmě velmi zajímavý archetyp. A řečeno Jungovými slovy, hrdinův úkol spočívá v tom, odlišit světlo a tmu. Vlastně řečeno psychologicky, archetyp hrdiny se vynořuje všude tam, kde si člověk začíná být jenom sám sebe. Do té doby třeba neví ani. Přizpůsobuje se automaticky. Jo? Ve chvíli, kdy se objevuje vědomí sebe sama, to znamená nějakýho já, tak je to obvykle velmi nerovná situace, protože ten člověk jako takovej si připadá totálně přehlasovaný svým okolím, světem, tradicemi, vším. A proto potřebuje, aby v sobě vlastně objevil toho hrdinu, který řekne nejprve třeba sám sobě, ale já to takhle cítím, to takhle já jako. Sice moje maminka říká, že to u pana zubaře nebolí, ale bolí. Prostě. Jo, a to připustit si, že sám prožívám nějak věci, může vlastně probudit v člověku ten archetyp toho hrdiny, protože pak si on začne uvědomovat teda svoje jáství, sebe, uprostřed toho světa. A samozřejmě, že archetyp hrdiny má různý fáze. Myslím si, že jedna z nejzajímavějších. Myslím, že v tomto, nevím, jestli to o Češích vypovídá to nejlepší. Jedna z úvodních fází rozvoje archetypu hrdiny je právě ironie a ironizace. Jo? Kdy člověk vlastně, aby sebe odlišil od toho okolí, tak buď sebe ironizuje, to je trošku lepší, anebo ironizuje to okolí. Češi jsou v tomhle tak jako mistrovský. Až to je podezřený. Jo? Jako, protože to je, jak říkám, to je úvodní fáze rozvoje obrazu hrdiny. Když člověk projde těmi jednotlivými fázemi, tak se dostává až do té fáze, kdy ten hrdina už právě disponuje zodpovědností, disponuje nějakým typem svojí vlastní vůle a dejme tomu i moci. A vrcholná fáze vývoje hrdiny je jeho smrt. Jo, to je vlastně fáze, kdy člověk už je dostatečně odlišen od celku, tak dobře odlišen, že se do něj může znovu začít vracet. To, jak tady bylo vlastně už dneska několikrát naznačeno. To je ten moment, ve kterém hrdina může vlastně umřít a dokonce musí umřít. Protože jinak, děje se to víc mužům než ženám, jinak by ten život byl pouze hrdinský a to je vlastně hrozně málo. To je vlastně jako strašně málo. Pro toho, kdo ještě není rozlišen od celku, je to zdánlivě nedosažitelný úkol. Ale pro toho, kdo tenhle ten krok už udělal a setrval by dál v aspektu hrdiny, tak je to, bych řekl, až jako tragický vlastně. Jo? Protože to potom je ten moment, kdy ten boj je zvěčnělý. A já jsem někde slyšel nejlepší větu na toto téma. Pravým cílem boje je mír, nikoli boj. Boj absolvujeme proto, abychom se dostali k tomu míru. A jestliže někdo ulpí na tomto archetypu, pak je to velmi, velmi smutný. A zrovna Jung tam popisuje, a to tím musím říct, že mě teda hodně dostal, v Červené knize píše, že on měl sen právě, ve kterým on a Indián za nějakým kamenem číhají na Siegfrieda, který je vlastně pro Němce, nebo pro ten germánský národ, on je ten jako, jo, ten hrdina, nevím, kdo je to u nás, no, my tam máme právě, jak říkám, ironii, že jo, ale ten Siegfried tam jede na koni prostě v plný zbroji a Jung s Indiánem za kamenem číhají až pojede okolo a zabijou ho. A sem končí tím, že Jung si klade otázku, proč jsme zabili Siegfrieda. Obraz dokonalosti a perfektnosti.
A dokonce byl tak daleko v tom svém pororu, že tam říká, jestli nepochopím smysl tohoto obrazu, budu muset zabít sám sebe. Jo? Takhle byl poctivý ten chlap. A Vakavadar pochopil. Právě došel tady k tomu, co vám říkám. Došel k tomu, že on a ten primitiv v něm, ten indián, prostě musí toho hrdinu zase zabít, protože nemůžou žít jenom hrdinským životem. Amen. Tak jo. Tak přátelé, jestli někdo má poslední otázku a chtěl jí položit, tak má smůlu. Ta už položená nebude. A já moc děkuju za vaši přítomnost a přeju, aby ve vaší duši postupem času zavládl podobný klid, jaký zavládl i vedle v té restauraci.